Dneska budu hrát hru Fantastic Dizzy na Mega Drive. Doufám, že se nikde nezaseknu, protože nikdy jsem to pořádně nehrál. A nevím teda, kam se dostanu, protože se tam musí, to adventura, musí se tam nosit věci a používat na různých místech. Doufám, že to neskončí někde, že nebudu vědět, co mám dělat. Daisy byla unešena ďábelským čarodějem Zaxem. Jenom Dizzy je tak odvážnej a chytrej, že ji dokáže zachránit z jejího hrozného osudu. Co je tohle? No tohle to, počkat, zase mi to tady ukrajujou a já teďka nevím vůbec, o čem ta hra je. Takže dostanu já tohleto vajíčko. Jež. Aha, takže křížkem neboli tlačítkem se dostanu do nějakého inventáře. Nic nenesu, tři věci můžu níst. Potom můžu tady šáhnout, takhle dozadu, asi něco sebrat. Můžu skákat. Jenom do jedné vejšky nemůžu skákat vejš ani níž. A to je asi všechno, co tady můžu dělat. Pak to ještě můžu pauznout. To je zajímavá pauza. Ono se to jako stmaví a rozstmaví, ale pořád je to pauznutý. No, to je asi všechno. Tamhle mi to ukazuje klíč. Já jsem zase chtěl skákat křížkem. Si tady vyžru. Co to je? 249. Nemám sebrat 249 hvězd, doufám. Tak tohle bude problém. No, žádný čání, dobře, takže já jdu nahoru. Ještě vidět, jako po čem můžu skákat. Tady na okno vyskočit nemůžu. Na stůl, jo, tady na to taky ne. Tady na to. Hele, on tam vylez a přitom tak vysoko ani nevyskočí. Když tady skočím vedle, tak já tam vůbec nemám šanci doskočit. Ale když jsem tady, tak on tam doleze. To je takový cheat. No teďka sem asi dostanu se. Tak. A teďka to mám vošahat. Takže já to vošahám a tím jsem to sebral. A teďka mám použít Ačko, jo. To je asi tohle. Dizzy. Klíč od Dizzyho dveří. Ale tady nemůžu nic dělat. Můžu si to vybrat, to tak. Aha, to můžu položit ještě. No tak to je o to horší, sakra. 248. Opravdu jich mám tolik sebrat, ježišimaj. Ale tohle je nějaký bonus. Já mám tamhle životy. Koukám, že jich můžu mít nějak hodně. Skóre a jinak nic. No, takže život moc tady nemám. No a tady mám použít ten klíč. Takže já tam šáhnu. Jako kdybych ho chtěl položit. Jasně. A teď jsem tam vylez. Počkat. Tam asi už nic nebude, ale ještě se tam radši podívám. Takhle sem, že jo? Já jsem v tom baráku, takže to nikam jinam asi nepovede, když jsou tam jedny dveře ven, tak. Takže pokládáním, sbíráním se leze i do dveří. No to si seberu, 247, to je dobrý teda. Jo, a to si pamatuju, že tady mezi těma stromama, teda nevím, jestli v týdle na Mega Driveu, ale na něčem, asi to bylo na něčem jiném. Jsem tady bloudil a už jsem nevěděl, co mám dělat. Ale jak říkám, já jsem to nikdy pořádně nehrál. Co to, myš? Takže jsem se ani nesnažil jako dostat dál. Ona jde po schodech. Co, tohle je nějaký prkno. Je, ona se vrací, já nevím, jestli zlá. Asi jo. Vypadá teda, že je hodná. Tak sebral jsem prkno, podívám se, co to je. Velký, silný prkno ze dřeva. To budu muset dát přes nějakou díru určitě. Ale tady si něco sežeru. Tak, tady nějaká, co to je? Tak to je klíč, nebo? Podíváme se. Klíč. Pro nějaký Denzilův výtah.
Aha, začíná mě to bavit. Počkat. Ono proskočit nejde nahoru, aha. Takže tady jsem skončil, takže můžu jít zpátky akorát. Můžu na okno? Nemůžu. Takže tady je můj domeček. Já nemůžu teda vůbec nikam jinam. Tady, hele, to bylo jako schovaný. Já můžu teďka jedině sem, tak. Tu myš radši budu přeskakovat. Tak, tamhle je něco zlýho. To se mi nelíbí. Ono to leze dolů, tak jak já lezu blíž, takže tam tudy nemůžu teďka projít. Prknem to přetáhnout asi nemůžu, to je blbost. Co je? Co se setmělo? Jdu dolů. Je to rozdělený i na dny, jo. Co je zase tohle? Zmáčkni B, abych sebral věc. To už dávno vím. B, abych ji položil. Kde si myslím, že vyřeší nějaký problém. To taky už vím. Zmáčkni A, aby si prozkoumal ten objekt. To taky vím. Protože v těch textech je občas v těch popisech nějaká nápověda. Dobře. Tady je nějaký výtah, to bude ono. Ne. Tímhle se skáče. Tak já musím spadnout dolů. Co to bylo? Co mi tady přebliklo? Musím to zdálo. A když tady použiju teda tenhle ten, jo, já ho, počkat, jak to ale použiju, když mám víc věcí? Mám nějaký poškození, nějaký damage tam bylo? No, on se takhle posouvá. No ale, já teďka použiju prkno. Ono, jo, ono je tady, já položím, aha. Takže když se to položí, tak se to nepoužije. Dobře. To je ale další klíč, vypadá úplně stejně. Podíváme se. Klíč pro zemní výtah. Co je to zemní výtah? A tamhle ten damage, to mě tam trošku... Že bych to měl i na životnost. To by bylo dobrý zase, že bych nechcípnul hned, jak se mě někdo dotkne. Asi seberu, tohle nešneka přeskočím. Tohle si seberu, tady je nějaký páprda. Já si s ním promluvím, něco mu dám, ono si nic nechce, ale už se asi rozednilo. Tak já si s ním asi nepromluvím, můžu jít nahoru a nemůžu jít po žebříku, jo. To asi proto, že mi tady překáží. Asi mu musím něco dát. A já už mám tři věci, sakra. No, teď když si vemu tuhle, co to je. Kejtu mu dám. Opečená šunka. Tomu nechci dát. Abych potřeba něčím si posouvat, abych to tady nemusel takhle pokládat a zase sbírat. On nechce šunku. Tady ne, to radši skákat nebudu, až nebudu vědět kudy kam, tak tam skočím teprve. Tak on nic nechce. Co já mám za klíč? Potřeboval asi ten druhý klíč. Vezmu si tenhle. Zkusím ho použít tady. Takový furt pocit, že něčím si mám listovat v tom inventáři. Se mi nějak nezdá, že se to tady má takhle zkoušet. Hele, funguje to. Ale já nechtěl nahoru. Jo, teď to stačí jenom takhle zmáčknout a už to funguje. Takže teď si dojdu pro tu, pro ten druhý klíč. To mi říká to samý. Teď s tím nic neudělám. Si to vemu a jdu. No, tohle není dobrý. Tady musím použít určitě to prkno. Tak, paráda. Už jenom 240 hvězd a bude konec hry. Taká pixla.
pak to je. To je na zabíjení nějakých... Ne, počkat. Plechovka Weed Killer. To je proti plevelu, jo. A nepotřebuji proti plevelu, já potřebuji proti pavoukům a podobně. A tady jabko, on je zelený, že není vidět. No, tak nevím, tak jdu dál. Nějaký blbosti na zemi? Asi nic. Asi na konci světa, sakra. Tak já tam musím zkusit spadnout. To někam povede. On to někam vede. Tak to jsem měl jít i tam doleva, sakra. Nemůžu tady sbírat třeba houby? Můžu. Aj, já můžu sbírat houbu. Červená a bílá houba, jo. Vypadá teda, že je červená jenom. Dneska se beru. Tady je klíč. Jau. On mě zranil, šnek. Já jsem tam nechal ten... Jiný klíč zase, houbu jsem si nechal, sakra. Jenom tři věci unesu, to je blbý. No, když já nevím, co... Když to položím, tak ono to tam smrdí. Ale teďka mám klíč. Klíč. Na nějakou věc, na nějaký stroj. Já to tady musím prolíst a pak musím chodit a donést tam ty věci, kam patří. Ježíš, jak se mě jde na poušti. Krumpáč. Seberu. Podívám se. No, rezavý krumpáč. To mi moc neporadilo. Asi ho teda vemu, nechám tady Kejtu. Unek se rozkutálí z kopce, tak... Už nezastaví. Mě to zabíjí. Jsem pryč. Tak tam teďka nejdu. To budu potřebovat nějaký potápečský oblek asi. Takže teďka zkusím jít tady do podzemí. To bylo někde tady. Jsem nechal klíč. Ono začalo pršet, to je vymakaný. Takže tady se podívám sem. Jak to, že já se mračím? Teď se směju? Před chvíli jsem se mračil. Čekat, musíme vyřešit. Teď se mračím. Asi, že mi prší na hlavu. A tady už mi na hlavu neprší, tak se směju. Asi se beru, tady je výtah, který nebude fungovat, že jo? Samozřejmě. Mm-hmm. Takže já si sem položím něco. To nechci zrovna. Třeba ten krumpáč, který se tady určitě využije. Sem to nejde. Musím zpátky pro ten klíč. Tak ten jsem nechal tady. Ten si ho vemu. Tak to je... To je klíč pro nějaký ten důlní výtah. Doufám, že to bude ono. To není. Teď položí flašku. A teď. A sakra, ono to není ono. Ono to nepomohlo. Do prčic. Jak to? To má fungovat. Funguje to. Sakra, tak já to tady nechám a jdu. Jdu někam na druhou stranu. Ježíšmarja, tady je další klíč. Tak tenhle, očkejte, tenhle to tady. Si
radši sebou vemu, tenhle tady nechám, tenhle seberu. Podívám se, co to je zač. Grand Disease Elevator. Nevím. Ještě se teda podívám, kam tohle to vede. O, tady je nějaký stroj a tady budu muset použít určitě ten klíč. Vypustím vodu, nebo mě to tam vynese nahoru. Počkat, ale tady je děura. Tady je děura. Na klíč. Co když tam dám klíč? Tenhle ten. Ne. Je to divný, že se tam má dávat klíč. No. To asi nebude na ten stranový klíč. To bude možná na tenhle. Takže teďka sem dám tohle. A taky to nefunguje. Sakra. Počkat, tady položím všechno, ať to sebou funguje. Počkat, tohle ale není dobrý. Když něco položím tady za to, že to nevidím, to, tak to už v životě nenajdu. Myslím si, že tam budu muset použít tenhle ten klíč. A nebo tenhle. Takže tyhle ty si vemu. A jdu je dát tady do té mašiny. Jo, byl to ten normální. No, teď se to tady rozjelo, ale... by to k něčemu bylo, se říct nedá. Asi někde něco možná začal fungovat ten výtah. A nebo do toho teďka můžu něco hodit. Tak začal fungovat výtah. Začal. Aha, dobrý. Díky, tak. No, teď musím spadnout dolů, a jenže doufám, že se nějak vyvezu ještě nahoru. Jsem tam nechal věci. A zkusím jít doprava teď. Vítá nebezpečný pták. Zase výtah. Mám jediný klíč. A ten... Počkat, tohle je funkční výtah. Ten jsem nemusel upravovat, ten funguje sám. Tak já se ještě podívám sem. Hle. Exit. Hele, drák. Já nechci jít do exitu, ale podívám se tam teda. No, nepodívám. No, tam nemůžu. Dobře, aspoň to řeší tenhle problém. Tak se podívám dolů. Asi tady vyzbírám. Teďka už je cesta jenom doleva. Sekera. Čemu je sekera? Bridge. Stavitel mostů. Stavitelovo... No prostě ten, kdo staví mosty, tak toho ta sekera je. Sekera stavitele mostu. Takhle bych to přeložil. Tamhle byl vozejk, tam jsem se mohl rozjet. Ale vozejk je nebezpečná věc. To znám z jiných her. Bohýnky. Budu tam se nějak přeskákat. Ale tam byl ten vozejk, sakra, tam jsem měl ještě taky jít. Já nechci tudy zpátky zase. Jej, tohle nebude jezdit. Jezdí. Dobrý. Stůj! On se neumí zastavit na místě. Doufám, že to pojede. Jede. Ajajaj. Tady je nějaký odbuchovač dynamitu. No jo, ale já nemám tady ten dynamit, co bych tam měl zapojit asi k tomu šutru. Abych ho odprásk. No, takže jsem sem šel zbytečně. Ani jako s těma dalšíma věcma to nikde nemám. Zatím si myslím. Ne, to nebylo chytrý. Takže tady to musím nějak odbouchnout. Přeskákat zpátky. Asi mě chtějí zabít. Neměl jsem tu šunku sežrat, protože by mi to... Ale to nešlo sežrat. Možná jenom proto, že jsem měl plno životnosti. By mi to možná doplnilo nějak.
Jsem tady nahoře. Tady bude ten vozík. Že já právě ani... Počkat, ale. Můžu se dostat nahoru? Můžu. Mhm. Jsem nečekal. Ale já jdu teda na ten vozík. Jako jedno cesta, já jsem tam úplně... No, chtěl jsem tam stejně, no a ne hned takhle, že mě to nasaje. Ježíš, co to je? Doprava. Doprava. Musím tady dávat... Bacha, kam mám zahnout. Můžu přidat. Nemůžu přidat. Teď nevím kam. Do prčic, blbě, jsem neměl přidávat. Au. To hodilo do nějaký šachty. Mě hodí na začátek, ne? Aha, exit. A jak jsem na tom s damagem? Přes půlku. To není dobrý. Takže já chci znova do prčic. To už vůbec není dobrý. Asi přijdu brzo o život. A já mám dojem, že jsem nahoře ještě měl něco udělat s tím dětkem, co tam stál. Že on nic nechtěl. Tak znova. Tentokrát nepojedu moc dopředu, abych si to mohl rychlejš... No. K ničemu to asi bude, že musím dopředu. Musím doprava. Asi doprava. Zajedu dolů. Takhle. A teď nevím. Je to jedno. Radši jsem přidal. Jsem se, že ty šutry budou skákat dál, oni neskáčou, jenom přiletějí a nic. Ježíš, co teď? Tamhle je hvězdička, tam pojedu. A hned doprava ještě. Zase hvězda, tam mě tam naviguje. Teďka rovně. Doleva. Už by mohl být konec, ne? To je nějaký dlouhý. Jedu trošku dopředu, ale když tak budu brzdit. A teď musím doleva rovně. Já jsem to přejel, jak to já jsem nechtěl. Já doufám, že jenom jsem minul hvězdu. To není slepý. To jsem zvědavej teda kam dojedu, jestli někam dojedu. Nevím kam. Doprava. Doleva. Doprava. Jsem nemusel. Ani neměl, ale jsem to schytal. Aje. Ono to zrychlilo. Doufám, že to není jenom nějaký bonus na hvězdy. Zraky. Tak tohle jsem si úplně tipnul, že pojedu doprava, kdybych to neudělal. To bylo po mně. To bude asi nějaký bonus jenom. Exit. Co to? To bylo dobře. Aha, jsem někde jinde. Něco tady je. Lopata. Na vykopávání hrobu. Začíná to dobře. A to jsem jako všechno tam nechal? Víš? Hele, tady je ten bridge, most. Tady bude někdo chtít tu sekeru. Vypadá tady. A tady jsou hroby. Tam zatím nejdu. Jdu někomu dodat tu sekeru. Neztratil jste někdo sekeru? Nemám jít. Možná. Tak já tam jdu. Nie.
Bridge Street, no Castle Street, tam nechci. Co je tohle? Tam nemůžu. Budu na druhé straně? Ne, to je to samé. Počkat, tam nahoře byla nějaká mapa. Jo. Pirátská loď. Krystalový vodopády. A nalevo je hřbitov. No, tak a já jsem mrtvej skoro, já se potřebuji léčit. Tenhle je hodná myš, no pomalá. Zostaje něco, já už to nepoberu. Pytel. Těžký pytel zlatých mincí. Ó, to chci. Sekeru ale chci taky, tak si taky vemu a nechám tady lopatu, tady je na hřbitov doleva. Možná. Je, tady to končí. To nevypadá, že bych to něčím tady vyřešil. Tam asi vylezu, když přejdu ty krysy. No, ale počkat. Tady položím klíč a vemu si tady tu lopatu, protože půjdu asi do hřbitova. No, ale já jsem už úplně někde jinde a vůbec jsem nevyřešil tam tu mapu. A tam už se asi nevrátím. Což je teda nějaký divný. Tamhle zase nějaký klíč. Tady je věcí. No, možná se ještě nějak vrátím. Co je tohle za hromadu? Nemám to vykopat lopatou. Když se podíval tamhle nahoře, jezdí pavouk, takže tamhle mám asi udělat zase nějaký most, abych se dostal nahoru. Tamhle sežeru jabko, jezdu a dostanu se k tomu klíči, jasně. Jo, ale já prkno nemám. Mám sekeru, to můžu možná pokácet strom a udělat z něj prkno. By možná šlo. No, to je asi moc složitý, to asi ne. Tady jsou hroby. Vykopu hrob. Peníze ne, sekeru ne. A lopata. Taky ne. No, tak to jsem z toho blázen. Tady je jiný kříž, to taky nebude ono. Mám se nějaký banány nebo? No. Ale ovoce mě snižuje damage. Zase prší, zase se mi to nelíbí. Tak tady jsem toho moc nevykopal teda. Tady je nějaký svitek. Ne. No už jsem zase skoro zabitej. Hele. Ten nevypadá, že je hodnej. Au. Co to tady má nakreslenou nějakou fazoli? Já mu dám prachy. Na. Nechce. Sekeru a ty si taky nechceš, vejď. No, opatu taky nechceš. A ty prachy? Se divím, vypadá jak policajt, že bych ho podplatil. No, tam nejdu. Tak jdu tady do díry. Aha, on to nikam nevede. A je tady dole, je to jako nějaký, že bych se tady prokopal. Ne. Já už jsem dlouho nic nepoužil teda. Já jsem asi nevyskočím. Bych řekl, že tam musím přijít z druhé strany. Já se mám asi prokopat někudy, spadnout ze zhora. No jenže kudy se tady mám prokopat? Tady to vůbec nikde prokopatelně nevypadá. Nebo to nevidím. Nic tady nevidím na zemi, něco podezřelýho, kde bych mohl kopat. No prostě ne. Jenom tady je ta hromada podezřelá a tady je něco podezřelýho. Hele, já jsem se prokopal. Hurá. A hned tady dostanu další věc. Kýbl na vodu, že jo?
prázdný kýbl. Tak já ho tady naplním ve vodě, jenže doufám, že se tam zase neutopím. Počkat, použiju kýbl. Tohle dělám určitě nějak blbě, to určitě jde nějak listovat v tom, nevím teda. Kýbl? Už je plnej. Není. Já do toho vlezu teda, jestli mě to začne topit. Ne, je to malý jezírko pro nemluvňata. Takže... Už je plnej vody, stačilo tam vlíst. Ne, já to nechci pokládat, tady prachy do vody. Ježišmarja, já jsem šláp na to. No, život v tahu. Co je zase tohle? Jaký sedátko? Vyměním to za sekeru. Jak se to jmenuje? Gymnastický... Trampet, jo. Trampolína. Takže mi chcete říct, že já když se na to skočím, když to tady položím, budu na to skákat. Aha, to se může hodit. Teď já z toho neslezu. No jo, já nemám místo. Tak já tady nechám tu sekeru. Já pak nebudu vědět, kde jsem co nechal. A tady zase jezírko. No to nikam nevede. Dobře, takže já jdu dál. A teďka ale můžu se dostat někam, vytrampolínovat. A já se musím vytrampolínovat tady. Takže to bylo jenom proto, abych sem šel pro ten kýbl. Tak já jsem myslel, že to... Že si to vemu sebou. Zase. Tak já to tady nechám a vemu si teda odnesu si rovnou tu sekeru, protože... sem už nepůjdu. To vystřelí. Musím šikmo asi. Tak. No, teďka mám kýbl s vodou. Na co bych to použil? Tady bych potřeboval to prkno nebo něco. To teda nevím. Kýbl s vodou, že bych to dal... Polil bych toho poldu, co tam byl nalevo, to je blbost. Kdybych se mohl vytrampolínovat, kdybych to měl. Takže tady je klíč a stejně nevím k čemu. Kýbl s vodou, kde bych ho mohl použít. Tak jediný, kde jsem nebyl, bylo ještě tady. Na té druhé ulici, ale se ještě podívám sem. Za tu myš. Takže bych něco použil. Kýbl. Můžu do ní skočit. Prachy na zeď, to je blbost. Sekera na zeď, to je taky blbost. Teď to prostě, tady je všechno blbost. Takže já musím jít asi na tu druhou ulici, přes ty myši, a to se mi teda moc nechce. Sakra. Jak oni tady chodí? Oni chodí nějak náhodně, takže mi to asi úplně jedno. Oni mě zabijí, i když jsou nahoře, aha. Tak to jsem nečekal. Hele, další. Taky vypadá nepřátelsky to nějaký Hitler. Hele, Hitlere. Já ti dám kýbl s vodou. Chceš to? Nechce. Prachy. Ale nikdo nechce prachy, co to je za lidi? Pustíš mě dál? Pustíš. Tak já ti to dám ještě takhle do ksichtu. Nechce. Kýbl taky nechce. Pytel nechce. Tohle je asi cesta zpátky. Podívám se. Jo. Tak tam nejdu, tam je nebezpečno. Půjdu radši sem. Co je tohle to tady? A, jdu to můžu. A to je asi všechno. Že bych tam něco položil. Kýbl tam hodím. Taky ne. Prachy tady vystavím. Taky ne. To je hra, kde nikdo nechce peníze. Počkáte, ale já jsem vlastně...
tudy. Všechno vede do stejné místnosti. Tam ještě kapala nějaká kyselina. No, tohle musím nějak proskočit, to jsem teda... Ježišmarja. Určitě mám něco dát, zabije mě to, já to zkoušet nebudu. Kdyby se to stupilo a rozbilo. Tak tamhle, když skočím, tak to bude po mně. Ten potápečský pot... V oblek bych potřeboval. Já jsem furt někde jinde. Castle Street, Bridge Street... No tamhle je voda, no proč já bych tam měl chodit? Já tam nechci, když mě tady zabijí. Mi tady nic nepomůže. Počkat, musím se na to pořádně podívat. Takže když vlezu sem, tak jsem tamhle úplně vlevo v té uličce. Jsem na Castle Street. Nepokládej to tady, jdeme. A když vlezu tam... Čemu mi to by bude, že bych les? Já. Mě omráčil jenom a pak mě dodělal krysa. Tak tam už nejdu. Už to nebudu zkoumat. Já bych se stejně objevil tamhle v té druhé uličce. Ale proč bych měl chodit takhle doleva? Z té uličky. Čemu by mi to bylo? Bych se dostal stejně sem, ne? Kdybych mohl jít doprava. No tak nevím, já tam zkusím nějak takhle proskákat. Dock Street. Jo, já jdu dolů, no, já nejdu do stran, aha. Na té mapě chodím nahoru dolů, když jsem v té stoce s krysama. No, takže, hele, tam něco je. Aha, to je ryba. Se svítící bambulí. Dock Street. Tady je něco. Co je? Je? Jaký puzzle? Ježíši Maria, to je zase tenhle puzzle, který já neumím. No a ještě mi ho zamíchají takhle úplně šíleně a je tam hodně políček, no tak to vůbec nemám šanci, ještě na čas. Počka, tady chybí. Jo, ono se to... Jo, takhle, tak to je jednoduchý. Já nevím, tady mám roh nahoře. A to není ten puzzle s tím prázdným místem. Tak to bych mohl dát. A tady máme kraj, roh. Nejdřív dáme dohromady kraj, jestli to teda k něčemu bude. No, v tom bude jiná záludnost zase. Už to tuším. A lava bude nahoře. Tak. Tohle sem nepatří. No, už to začíná. Tady je kraj. Kde je ještě kraj tady? Tady. No, tak kraje bych měl. Kromě tohohle posledního. Tohle by mělo být nahoře. A tady dole by mělo být tohle. Ne, to ovládání je trošku takový gumový. Takhle. A takhle. Nohy. Takhle. Hele, hotovo, paráda. Co dostanu? Život, aspoň? Jsem se rozdvojil, takže život, že jo? Já chci život. Asi jo, objevil se mi tamhle vpravo život. Takhle je fajn. Tak jsem se lehl, že to bude tam ten šílený puzzle, který nemám rád. Tam, kde chybí ta jedna kostička, musí se to posouvat. Jenom podívám, kde jsem. Dock Street. Takže teď, kdybych šel doprava, tak půjdu nahoru v té mapě. Na Bridge Street, podle mě. Ale to já nechci. Já potřebuji jít ještě doprava normálně. Takže musím zpátky. A
abych se někam dostal. Tam byla zase zeď. Normálně sem a potom nahoru. Teď, tady. Tady už to stejně dál nejde. Tady je zeď. Jo, teď půjdu nahoru, takže doprava, to, což je nahoru. No a pak půjdu k těm vodopádům nebo pirátský lodi. No, ale jak tady to mám proskákat, aby mě ty myši nehryzly, to teda... Nevím, jestli nějak jde. Takže, tady je nějaká baseballka, nebo co to je? Co to je? To je pajcer. Velmi silný pajcer. No, tak já tady nechám kýbl, který jsem pracně plnil vodou. Ale musí pajcer, který tady možná bude použitelný víc. Bych se měl asi podívat, jak to tady vypadá na mapě. A je. Tady je boss. Tohle mu se žeru. Jo, tady, kdybych šel nahoru, tak tam budou vodopády. Teda, kdybych šel doprava, takže nahoru. Co kdybych mu sebral ještě tuhle tu? Tak. Ale. Ty budeš zlej. Ale třeba. Třeba ti něco dám, hele, peníze. Hele, on chce prachy. Haha, konečně jsem někoho podplatil. A už tady nebudeš nikdy, doufám. Já bych se totiž rád vrátil ještě pro ten kýbl. Doufám, že mě to nevypeče. Ne, šahaj mi na hlavu. Ježiši, maria, jaký blbosti. Úplně zbytečný. Seberu kýbl a padám pryč. No, aspoň už vím, že mě tohle to zabíjí, ta gilotina. Jsem se chtěl podívat sem. No, to je hvězdička, to je nějaký sud, můžu si ho vzít. Ježišmarja, já si ho opravdu můžu vzít. Co to je? Sud plný piva, ne? Ne, plný rumu. No, byl jsem blízko. Počkejte. Já mám zase moc věcí. Doprčit, tam... Kam já půjdu? Já půjdu k vodopádům, takže nepotřebuji jít k pirátům s tím rumem. Nevím. Bridge Builder. Proč nemám větší ten? Nechám to tady, jdu pryč. Jestli tady bude znova. No, ne, je podplacený, takže já jdu nahoru. Jasně, ten sud ale budu potřebovat u pirátů určitě. Ten jsem si nemusel brát. Sakra, jsem měl udělat obráceně. Co když to tady teda takhle? Tady to nechám, tady je bezpečno. Tady nechám sud. Vezmu si to páčidlo, to teda nevím, jestli budu páčit něco, a tímhle se to nedělá. U vodopádu. Bych potřeboval nějaký ovoce najít, nutně. Dešník. Tam nejdu. Podívám se. Kam bych šel? Šel bych dolů. Což nechci. Ale došel bych k pirátům. Jo. Příště, tam se toho asi ale nedožiju. Tu hvězdičku jsem si jaký mohl vzít. Dešník. Když si vemu dešník, budu mít konečně radost? Nebudu. Jemu to úplně jedno. A hele, tady bych možná mohl získat život. Jestli se mi to zase povede složit. To je stejný obrázek, já myslel, že bude aspoň jiný. Takže začneme rohama. Já to přesunu a vždycky ten kurzor se mi vrátí tam, kde jsem začínal, což mě trošku mate. Bych čekal, že ten kurzor zůstane jako, když to posunu doprava, takže bude vpravo.
ale tak to není. Tady mu dává takhle, tady jsou nohy, tohle je ale roh. Takhle. Tohle ještě šoupnu dolů. Tak, tak. A tady nějaký nohy nahoře jsou zbytečně. Tohle patří nahoru. Tohle taky patří nahoru. Čas ještě mám. Tak nohy budou určitě jinde a mělo by to být. Je to. No, tak tohle je jednoduchý. Ale teda čekal jsem, že tam budou jiný obrázky po každý. Škoda, že je to furt stejný. Jo, další život. Tak to už bych měl teďka 4. A damage 0. Tak jsem u těch vodopádů. Teď tady spadnu a hned ten život ztratím. Určitě jo. Já to vím. Můžu na šutru. Sekeru už nemám, že bych pokácel strom, to by bylo stejně nesmysl. Já to zkusím. Co je? Jsem se tam zapíhl hlavou. No jasně, že mě to zabije hned. No tak to je zlý. Tak to tam nejdu, no. Tak to já jdu za pirátama, ale musí sůt. Měl jsem použít ten dešník. Nemůžu na ní třeba skočit. Nemůžu. No tak pro příště víme, že vodopád zabíjí. To budu potřebovat nějakou loďku třeba. Sekera. Tady rozházím ty věci všude a pak nebudu vědět, kde co je. Takže teď já vyšel dolů, ale tam já nechci. Takže já tady nechám kýbl s vodou třeba. Já musím ten sud s rumem. A půjdu k pirátům, tam se určitě bude dát nějak použít. Ještě seberu tuhle vězdu, když už tady je. Tak. No a teďka musím doleva, sakra, tady přes ty myšáky. Dobrý. Pirát, ale počkej, já se ještě podívám sem, co se tady děje. Tady se neděje nic, ale vyžeru to. Tak jestli pirát nebude chtít sud s rumem, tak teda opravdu nevím. Hele. Já ti dám tady, pajcer nechceš, dešník taky nechceš, ale tohle chceš. No jo, já to věděl. To je jediná věc, kterou jsem věděl jistě. Že pirát bude chtít rum. No já jsem už zase, mi to připadá, že jsem... Můžu zpátky? Můžu. Jsem v nějakým jiném světě a všechno jsem tam nechal. Tam je ta otrávená ryba furt. S bambulí. No tohleto jabko si brát nebudu, protože ty... Teď už si ho brát budu. To je životnost. Tohle vypadá, že tady budou jenom bonusy. Ale to, že to tak vypadá, neznamená, že to tak bude. A sakra, tady je díra. To půjdu někam do podpalubí. Ale nejdřív si to teda vyzbírám tady nahoře. Aha, nevyzbírám. Přes ten sud nemůžu. Tak musím horem. Čekal jsem, že se teda budu moc odrazit znova, což mi nevyšlo. Beru, teďka můžu dolů a ještě se podívám se. Je plachta. Parchante! To mě jako... On mě poslal na prkno. Vždyť jsem ti dal ruma. Oxygen, dochází mi oxygen. Ježiš. Proč mi dochází oxygen? On mě popravil. Já nemůžu zatáčet, tam jsou věci, já je chci. Au. Žhavý dno. Já žiju. Jak to? Nechci nahoru. Vyplavte mě nahoru, nechci žádný bonusy.
sakra. Ne. Ne, bublinu. No, sakra. Nemůžu prasknout, když zmáčknu, aha. Zmáčkat nebudu. Praskne sama. Bubliny, pojďte. Je to uklouzlo. Žiju. Nežiju do prči, se cílem aspoň doma. Kocenu utěchy. Tak. Tak, žiju. No já jsem to nevyžral v tom podpalubí, sakra. A hele, tady mám potápěčský přístroj. Určitě. Že jo. Aqua, plíce, vodní plíce pod vodou. Jasně. Takže teďka nemusím to doufám používat. Teďka už tady můžu dýchat. Že to mám v inventáři jenom. Stůj, ono to nezatáčí, když plave šikmo. Nedusím se? Vypadá to, že ne. No ale já jsem přece nepoužil 150 předmětů, který jsem tam měl ještě. Takže něco stačí, že mám jenom u sebe a ono je to použitý. Třeba ten kýbl s vodou, možná by mě to potom nezapalovaly ty ohýnky. V tom jednom místě. No ale tady nějaká ta... Škeble. Je zlá. Je zlá? Já jsem chtěl sebrat perolu. Je. Poklad. A hele, tady je nějaká bublina, tady je věcí, sakra. Potřebuji nahoru. Jak se tam dostanu? Sakra, on se kutálí, jak... Musím nějak vyměřit ty skoky. Nekutálej se! Co bych šel takhle nahoru? Takže bych šel... Kde jsou díry? Tady nemůžu nahoru. Já se tam nedostanu. Počkat, ale tady skáču furt stejně blbě. Takže to je jenom o tom skočit míň blbě. Jo. No nemá cenu dávat na stranu, když chci zastavit, protože on stejně nezastaví. Akorát potom pojde, až už je zastavěný. Teď já už tam nevyskočím vůbec. Doufám, že mi nedojdou ty dechací přístroje. Jak jsem tam sakra vyléz? Tady se vždycky praštím do hlavy. No, hurá. Z prostředka skočím. Dobrý, takže z prostředka se tam musí skočit. Tady nahoru nevyskočím. Aha. A šikmou. Ne. Tak to jsem musel asi zpátky. Tak počkat. Z prostředka skočím tam. Pak skočím zpátky. Z prostředka tam. A bych potřeba skočit takhle sem. Tak. A teďka doprava. A teďka sem. Ne, ale už vím jak na to. Takže tady někde takhle z prostředka někam jsem skočil. Ne. Jsem se dostal nahoru, úžasně. Tak teď z prostředka, z konce sem, tam, teďka tady z toho konce bych řekl sem. Ne, tak já tam jenom spadnu, proč já tam jenom nespadnu? Takže odsaď sem, z prostředka tam, z konce sem, jak to, že mi to nevyšlo. Tam. Ještě pojdu, tak, teď. Jak to? Teď mi to vždycky šlo. Jsem byl moc daleko teď. Neposunul jsem se. Nevěřil jsem tomu, že to má vliv, ale má. A ještě víc jsem se měl posunout. Teď. Tak, tak. A teď jenom spadnu. No, sláva. Taková operace. To seberu. Já myslel, že z toho něco dostanu a ne, že tam položím jinou věc, kterou pak budu potřebovat. Co to je vůbec? Prázdná bedna s pokladem. Teda bez pokladu, když je prázdná. Tak na co?
Kdybych ji aspoň vypáčil. Tak tady zase položím. Jsem položil dejchání. To není dobrý, pokládat dýchací přístroj pod vodou. Tohle bych mohl vypáčit. Jo, ale já tady budu pokládat ten dýchací přístroj. To je na prd. No, ne, nebudu to dělat, jdu pryč. Aha, no to nikam nevede. No počkat, ale... To není dobrý. To vůbec není dobrý. Já to musím nějak vyřešit s tou bublinou. Ale co kdybych... Já nemusím, hele. Já můžu vylistuji. No ale stejně bych to chtěl vy... Ne, počkat. To jde jinak. Takhle vylezu. Ne, já jsem pořád pod vodou. Jo, teďka. Jsem myslel, že už jsem na tom. Tak jsem ani nebyl. Jo, já jsem tudy nějak propad jenom. Ale počkat, já jsem chtěl zkusit vypáčit ten šutr, což je teda divný. Páčidlem, že bych páčil šutr, ale zkusím to. Prázdnou bednu určitě taky k něčemu potřebuji. Buď je to vtip, že tam tak blbě se k ní dostává a nic v ní není. Já mám tady něco udělat. On tady jako něco používá, ani nepokládá tu věc, kterou mám. Takže tady musí něco použít. No. Tak buď ta bedna je vtip, anebo opravdu ji k něčemu budu potřebovat. Tam ne, tam ne, tam ne. Takhle, tak. Se otočí a hned mě zabije, že jo. Tam taky nechci, tam to rozhodně riskovat nebudu. Kvůli hvězdičce. No, jsem konečně na suchu, ale co kdybych to takhle přeskočil? Zase skutálím úplně... Bych potřeboval vyskočit na druhou stranu. Ne do ryby. Ne do škeble. Takhle. Takhle. Jo. No. No a teď, když spadnu tudy. Tudy jsem asi spadnul doprava, ne? Ježíš, to jsem si vůbec nepomohl. Já nemůžu na loď zpátky. Nemůžu. Dešník, dýchací přístroj nechci pokládat. Takže když počkat. A když vyskočím z té vody tamhle, tam jsem nebyl přece. Nepokládej nic, pro boha. Když jsem nebyl. Jo, já jsem na začátku teďka. Na té poušti. Aha. No tak teď jsem se dostal na začátek. No a teďka ale vůbec nevím, co kde použít. A to pojedu znova tím vozejkem, to snad ne. Teďka už mám dýchací přístroj, kde můžu tam. No, tady je nějaká... Houba. Sem bych mohl do té vody. Že nevím kudy. Nějaký strom pokácet tou sekerou, kterou už nemám. Co bylo tady? No, tady byly tyhle ty podzemí. Deštník, to asi nikdo chtít nebude, něco vypáčit. To nevím co. A někomu bych mohl dát tu prázdnou bednu s pokladem, že by si mohl myslet, že je tam poklad. By to chtěl. Tamhle je klíč nahoře. Já mám dojem, že na tý, v té jiné verzi jsem tamhle nahoře normálně chodil. No, tady jsem udělal ten most.
Tam můžu chodit. Čekat. A teď, když spadnu dolů, tak si nepřivolám ten výtah už. No, tady je tenhle ten prda hadicovitej. No, paraple, tomu nebude k ničemu. Dýchací přístroj, takže bych ho takhle praštil. Ne, on nic nechce. A možná bych to mohl proskočit, že by mě jako zranilo. A to vlastně chci já. Tady nahoru můžu skočit, ale tam tudy jsem asi přišel. Jo, jsem doma. Můžu tam něco vypáčit, tam nic nebylo. No tak to je hrozně rozsáhlý. No když nevím, kde co použít, tak to teda nevím. No, bych mohl něco vypáčit, no nemohl. Postel. Kýbl s vodou jsem měl, ten už nevím, kde jsem nechal. Myslím, že někde ve stokách. Kdyby mi aspoň řekl, ten člověk vždycky, co tam něco blokuje, co chce. By to bylo lehčí, ale takhle. Procházet celý level, jenom abych zjistil, abych to vlastně ani nezjistil. Já se ještě podívám. No, tady tenhle ten šášula, co by mohl chtít. Dešník nechceš. Dýchací přístroj ti nedám. Páčidlo, to je blbost. No, tady jsem nebyl. Je to možný. Když se vyléčím. Prase! Ale to by mohlo chtít Kate. To je taky nějaká blbost. Aho, tam nejdu. Prase, co by z toho, z těch věcí, co jsem měl, co by mohlo chtít? Čekaj, ještě se podívám, jak vypadá. Prase a na zádech má nějaký vostny zelený. Houbu. Mohl bych donést houbu. Já tady můžu donést cokoliv, no, ale musím to nějak vyzkoušet. Já tady položím dešník a jdu pro houbu. No, ale jestli chce něco, co jsem odnes na druhý konec světa a nechal to tam, tak to asi nedostane, no. Tady byla ta houba. Asi teda seberu. Tak bych si možná mohl s tou sekerou prosekat a propadnout. No jo, tady se má něco použít. Aha, tak aspoň takováhle nápověda, že nemůžu položit věc, když se tady má nějaká použít. Ale jak použiju nějakou věc? No tak zase nevím. Protože jak použiju věc, kterou mám v jiném slotu, to se možná použije sama. I když ji mám v jiném slotu, než co bych zrovna pokládal. Tak tam by mě napadlo tady na to použít sekeru. Houba asi nepůjde. Tím bych mohl prosekat. A navíc se ta sekera jmenuje bridge, jako mostovka. A tam je most. No a sekeru jsem nechal kdo ví kde. Přinesl jsem si takovýhle blbosti. A teď nesu houbu, která opravdu nevím komu, ale komu bych ji měl dát. Protože tohle je jenom zkouška. A tady tomu to zase nejde nic použít. No. Že to tam pokládám. Počkat. Musí být rychlá akce.
On to nechce. Ještě bych ho nalákat a podívat se, kam jde. Jde. Tady se otočí prostě. Nechce mě tam pustit. Dobře. Tak já tady na konci položím všechny věci, kromě tohohle dýchacího přístroje. Počkej, říkal jsem všechny věci. No a potřeboval bych se dostat pro sekeru, podle mě. Tak budu muset jít asi zase do vody, tam někudy, a nebo jestli zase projet tím bozejkem, to je blbost, to bych jel zase hodinu. Uvidíme. Tady bych šel doleva a projel vozejkem. Bylo tam ještě něco? Možná tam ještě něco bylo. Tady rozhodně mám něco použít. Protože nemůžu položit věc. Ale něco tam používám. A podle mě tu sekeru, že já už ji asi nenajdu. Au. Spadnu do vody. Hraje Kejta. A potom ten kýbl s vodou mám. Kejtu mám na poušti, tak jako nevím, co s ní tu sebou tát nebudu, nechám tady. To prase asi Kejtu jíst nebude. Přeskočit. I když asi neměl, protože... Počkat. Já se tudy už nikam nedostanu. Já musím stejně tím vozejkem, že on mě ten pirát vyhodil do té vody. Potom jsem vyjel nahoru. A skončil jsem tady. Takže to mám smůlu, tudy už se nikam nedostanu. Tam je akorát dole přivřená ta bublina, která by mě mohla vyvíst někam. Jenže nevím, čím ji mám vypáčit. Takže já musím jít opravdu zase tím důlním tím. Což znamená, že tohle si sebou klidně vemu. Mám to se tam někam blíž. Možná bych to mohl nechat tady. A to ještě odnesu. No, tak to odnesu sem. Tak. Teďka vlítnu dolů. Tady, kdybych šel doleva, tak jsem tam hned. Nejsem. Tady ještě klíč zase. A tady ještě tohle a všechno tady je. Krumpáč. Tím jako pod vodou mlátit krumpáčem do toho šutru. Se mi nezdá. Tam byl ještě jeden ten šutr přece s tím dynamitem. A teď je otázka, jestli se má opravit ten dynamit. Z toho vemu. Já stejně už nevím, kde to bylo. Ale možná to bylo někde tady vpravo. To zkusím. Nevím, jestli jsem v tu chvíli tam ten krumpáč měl. Jestli jsem to zkoušel. Jak je možný, že jsem to zkoušel? No, tudy to nejde. Ale tudy vylezu, až já se tam prokopu tím mostem a spadnu do té vody, tak tudy vylezu, si myslím. Já, mě to zranilo. Tak, teďka vlevo je vozej. To ještě teda prozkoumám tady, abych opravdu věděl. Ježišmarja, pták. No jo, tady je exit, tudy se vrátím. Když z toho vozejku se mi to nepovede.
tady je nic. Tady je nějaký křivej trám. To bude asi jenom design. Snad nic neznamená. Ale je to teda jediný. Není to tady nikde jinde. Nepodezřelý. A tady je to taky. Tak už je to v pohodě. A tady se musím podívat zase, co tady bylo. Jo, tady byly ty ohně. Jo, tak tady možná jde tady položit něco. Bohužel jde. Tak tím kýblem bych to asi nevyřešil. Já nevím, jestli tam mám líst. A nevím, co tam bylo, ani nevím, jestli jsem tam něco položil. Sakra, musím tam jít. Je tady výtah. Jo, je tady ten dynamit, ano. Tak je otázka, jestli ho mám opravit, anebo jestli použít krumpáč místo něj. Zkusím ten krumpáč. A bohužel ne. Takže tady budu muset mít ten dynamit asi. No tak nevím, na co ten krumpáč teda je. Zatím. Takže já jdu do vozejku, musím zase projet celým tím vozejkem. Třeba mě to tam rovnou hodí už. Ale to asi ne, když tam jsou ty hvězdy, které jsem minul, tak asi můžu jezdit nekonečně krát, abych všechny vyzbíral. Teď ještě zabiju tyhle ohně. To jsem neprojel úplně nejlíp. Aha, na druhou stranu. A doleva. To boholilo ruku. Tak, jsem ve vozejku. No a musím to zase celý projet, podle mě. A možná to, že můžu jít dopředu. Kvůli tomu, že se to potom zrychlí. Ne, jsou vůbec nezrychlí, tak já nevím, proč můžu jezdit dopředu. Mě si to někdy vůbec potřebuju. Do prčic! Cedule exit mě zmátla. Myslím jako exit, že tam mám jet, a ne, že mě to pošle sem do exitu. No, tak to nebylo dobrý. To mě tady dodělá pták. Samozřejmě. Ani ta poprava nebyla vidět, když jsem byl za sloupem. Já potřebuji ještě aspoň tu sekeru vyzkoušet. Nutně. To je nutný. Dobrý. Tak jde mi to čím dál líp. Nejhorší, že mám poslední život. Ale bych potřeba nějak přeskočit, sakra. Na co může být ten dešník, Kejta? Nevím. Takže doprava. Doprava, že jo. Potom taky doprava. No a pak stejně vím, že jedno jsem se tam rozhodl úplně jenom náhodně. A vyšlo mi to. To už mi teďka nevíde. To můžu když tak napravit teď. Ne. Dobrý. Teď. Máme to doprava, i to ještě zachránit, šlo to oběma směrama teda, oběma kolejma. A co teď doprava? Doleva. Dlouho jedu a nic. Ne, že bych si stěžoval. Tady jsem minule nejel, takže to bude... To mi bude osudným. Ale jedu ještě jindy. To mi bude osudný, doufám, že ne. Doleva jsem to měl vzít pozdějiš.
No, možná ještě jsem to nevzal, on tam měl zase ten trohl, nebo co to bylo. No, bych možná nevybral. No a teďka kam? Kam? Doprava. Doleva. Rovně. Teď to zrychlí. Jako by to nestačilo už takhle. Nevím kam. Hm, to bylo přesně ono. Tady jsem předtím zahnul doleva. No po půl hodině jízdy nevím kam. No jako game over, já to nezjistím s tou sekerou, ne, to jsem chtěl zjistit. Nechci game over do prčic. Já si to snad dám ještě jednou. Já se chci dostat dál. Že blbý je, že tady musím zkoušet věci, co mě napadnou, nebo nevím. Že mi ten člověk třeba aspoň, že mi podlaha neřekne, co mám udělat, to vím. To je jasný. Ale že ten člověk, který něco po mně chce, mi nic neřekne. To je škoda. No, to jsem se musel brát, že jo, tady tu životnost, jsem se tady mohl schovat na pozdější časy, ale tak do budoucna já nemyslím. Tak, jsem venku. Tak si vemu prkno, to vím, že potřebuji použít. Tak si vemu klíč, ten myslím, že je to ten klíč, který potřebuji, není to ten druhý. Jabko si tam nechám. Tady je taky jabko, to si tady nechám. Myš mě nezabíjí. Jak to, že? A nechceš něco? Hodná myš prostě. Ale k ničemu. No počkat, a když jsem tady teďka na začátku, co když tohle zkusím proskočit? Co se stane? A jelikož ono to takhle závisí na to, kam jdu, tak si myslím, že mě to okamžitě zabije. Pust mě. No, okamžitě ne, ale zabilo. No tak teď nevím, jestli bych to neměl dát zase úplně znovu asi, jo. Tam je nahoře nějaký vosí hnízdo nebo co a citron. No umřít jde teda rychle, to jsem na první pokus jsem hrál hodinu a 15 minut. A druhý pokus jsem zkazil za minutu. Teďka už se to musí vyzkoušet, no, když nevím, co dělá, abych příště věděl, abych tam neobcházel hada celou dobu a pak bych náhodou zjistil, že vůbec nic nedělá. Tak, tady si vemu prkno, tady si vemu klíč. Oboje použiju. Hodná myš. Tak jdu dolů. Tady to je rozbitý výtah, takže tady použiju klíč, ale myslím, že ten druhý, že jo. No. Ten druhý by měl být asi tady. Tady použiju prkno. Tady je tahle plechovka. Jestli nevyděsí nějaký nepřátelé, třeba ty myši v kanále. Sívemu. A já jdu blbě. Jsem měl jít na druhou stranu. Mám takový pocit. Tohle to vede daleko. Já jdu na druhou stranu. Uvidíme. Tady. Tak, teď to použiju. A on se použije ten první. Ne, on se nepoužije. Teď se použije. Tak to je divný.
Já jsem myslel, že když mám tu správnou věc v inventáři na jakémkoliv místě, takže když to tady použiju, tak se ona sama automaticky použije, když ji nemám vybranou. Ne, bohužel ne. No, tady ten šáša, to vůbec nevím, co s ním. Mi tady blokuje tenhle žebřík, no ale jako... Proč já bych tam na tom měl líst? To k ničemu není ani. A myslím, že něco s tím šášou jsem někdy někde udělal. Že zmizel. Ale kdybych na to vyléz, je to úplně k ničemu. No, tady je šunka. Že by se měla dát tomu praseti. To je blbost, ne? Šunka praseti. To položím. Ten jsem vlastně nepoužil, mám takový dojem tenhle ten klíč. Ne, já jsem to zmrvil. Teď. Hele, on ji chce? On opravdu chtěl šunku? No tak to by mě nenapadlo teda prase, že bych chtěl šunku. Něco novýho se stalo? Prase jsem vyděsil, ježišimarja. Že jste pytel peněz, ne? Co to je? No jo. Podplatím šášu. A kolik mám životnosti? Dost, nebudu to žrát. Ne, já jsem chtěl skočit. Aha. Takže tohle, jako mi chcete říct, když přeskáču, tak dostanu život. A když to nepřeskáču, tak umřu. A ztratím život. To je asi jenom nějaký bonus. Teďka skočil a skočil. To zkusím. Spadne, zmizí. A teď? A teď? A nepřišel jsem sem z druhé strany. Jsem tady už byl, možná. To zjistíme hned za chvíli, až tohle to vyřeším. Takže kde mám nějaký roh? Tamhle dole. Úplně tady. Tak. Tohle je takhle, tohle má být dolů, tohle je asi někde nahoře. Tohle asi ne tady, spíš bych řekl, že tady, tak. Tohle půjde dolů, do rohu. Tohle půjde do strany. Tak. Tohle půjde taky dolů. Tady máme stranu doleva, stranu doprava. Tím by to mělo být vyřešení. Tohle nahoru. Počkat, tamhle nahoře něco ještě hapruje. Tohle. Tak. A je to. Takže život. No, uvidíme. Doufám, že jsem někde jinde a ne tam, kde jsem přišel předtím, jak tam, ale tam předtím, když jsem přišel z druhé strany, tak tam žádný sud nepadal. Jestli to bylo vůbec ono, asi nebylo. Teď se ukáže pravda. Sakra, tam byl. Aha, takže já nemusím jezdit prsten blbej ten důl? To je dobrý. Pytel peněz jsem teda? To byl ten samý pytel peněz? Nebo nebyl? Nebo co? A už zpátky nechci tudy. A tady položím ten klíč, protože... Tohle vyzkouším na myši, ten spray. A jestli to nebude k ničemu, tak ho zase položím sem. Ani žádný, kde jsem vzal tu sekeru. Jsem vzal někde dřív, než jsem sem šel. Ježíš, on mě chce... Já jsem přišel od vodopádu. Já ho podplatím. Takhle.
Opal. Hej. Au. No. Jenže já tu sekeru už jsem měl. Já jsem ji vzal někde v podzemí určitě. Pirátská loď. Tady můžu jít do třech směrů. Z vodopádu jsem přišel. Potom můžu jít do pirátské lodi. To mě hodí pod vodu. To teďka nechci ani. A graveyard. To je hrobařiště, pohřebiště, hřbitov. Tam jsem neuměl udělat nic. Takže já vyzkouším na ty krysy aspoň ten spray, jestli to funguje. Kde vlezu. Kde budou nějaký krysy. Tady na schvál nebudu nikde. Ale tady je páčidlo. K čemu bych ho kde použil. Tak teď to položím. A vůbec jim to nevadí. Au. Já si to chci asi sebrat. A jdu pryč. Páčidlo. Pravdu nevím. Tady je sud. Takže já potřebuji vyzkoušet tu sekeru. Ta bude někde v tom podzemí, takže musím jít do podzemí. Deštník vůbec nechápu. Počkat. Počkat. Možná chce ten šáša. Proč bych chtěl šáša deštníka? Navíc to jsem mu i dones tou další cestou. Aspoň myslím, jsem to na ní zkoušel. Já si tohle radši vemu, abych to tady nemusel již tak. Zase operace tohleto. Ne, zmizí, objeví se, tak úplně jednoduchý. Jakou mám životnost? No, bych mohl sežrat. Tak. Takže to byla cesta za prasetem s Kejtou. Takže aspoň na tu Kejtu jsme vyřešili. Ještě je tam ta houba, o který nevím, k čemu by byla. Tak. Já jsem mu chtěl něco donést. Položím tohleto teda, když nevím, k čemu to je. Nepojedu teda těma kolejema. Ty koleje jsou teda podle mě jenom bonus. Buď to, abych se tam tudy dostal, ale nemusím tam tudy, jak je vidět, ta sakra. Protože tady můžu jít rovnou sem. Tady se ještě podívám, jestli tady není něco k sebrání, než je ta voda. Tady použiju sekeru. Jahoda si brát nechci, já si s tím vemu s cestou zpátky. Klíč je tady, ten potřebuju. To je ale jiný klíč, to je stranový klíč. Ahu. Tak a tady by to bylo blbý. Takže tam nejdu. Myslím. Radši ne. To jsem věděl, jestli seberu. Každopádně tady je houba. Jsem už brát nechtěl, jsem to ani neviděl, co to bylo. Takže. Tady je 150. klíč. Počkat, to tady položím, tak. Tady použiju normální klíč, tím zprovozním ten výtah, ale doufám, že když se tam prokopu náhodou, že to nebude jenom kvůli té jedné hvězdičce. Snad ne. Stavka, tohle to začalo fungovat. Tam můžu jít tudy, tady to můžu takhle přeskočit. Tohle mi snad životnost nedává, že si to tady takhle vesele žeru.
Tak tady by byl mozaik. A radši to tam ještě čeknu. Jo. Jestli předtím něco nebylo, nebylo. Tak a teď tady chci někde tu sekeru. Exit z dolu. Tamhle je drak. Ze zdola se tam mám nějak dostat. To je zatím ten dynamit tam mám použít. Si myslím. Tady dejte mi tu sekeru. Kde já jsem ji vzal? No tady, hurá. Takže mám sekeru. Ještě bych se mohl podívat sem dolů, co tady všechno je. Jo, tady jsou ty bohně. A na konci je ten dynamit. Takže sem nejdu. Tak. Teď já bych se chtěl vrátit. Najít ten most a použít tam sekeru. A ono se nic nestane. Jenže já tam stejně nemůžu. Já nemám dýchací přístroj. Takže bych se utopil. Ale můžu to zkusit aspoň rozsekat tak nějak z kraje. Věděl, jestli to vůbec je ono. Au. Chtěl jsem říct, jsem tady, ale nejsem. Až teď jsem tady. Tak, a teďka to bylo kde? Ježišmarja. Bylo to tady, nebo napravo? Teďka nevím. Tady to nebylo. To muselo být tady v té poušti, nebo před pouští. Je to. Tady se to podle mě má použít. Já to nechci používat tady, když mi to se propadne pod nohama. To mě bude stát život. A jsme to vyzkoušíme. Bych měl jít nejdřív pro ten dýchací přístroj. Já to věděl, že to půjde. Žiju. Přežil jsem to? Dobře. Tak, ale nevadí. To se vyléčím, tam jsem si nechal citron nebo co. Takže teďka pro ten dechací přístroj a skočit tam znova. Takže musím k pirátům. Tam jsem někde získal tu dechárnu. Mám se tady léčit teďka. Léčím se citronem, kolik mám půlku, že jo? No, skoro. Takže léčím se. Houba. Kdo by mohl chtít houbu? Netuším. Možná nějaký člověk. Ten Hitler by houbu asi nechtěl, nevím. Ten vůbec nevím, co by mohl chtít. No, mohl jsem si ji vzít sebou, že jo? Bych to vyzkoušel někde. Počkat, kam já to chci jít? Za prasetem? Jo, dobře. Šašek uprostřed lesa. Něco chce. Nevím co. Takže já přijdu od těch vodopádů. Vemu si tam ten sud. S rumem. Půjdu k pirátům. Tam někde získám dýchací přístroj. Vybublím se nahoru. Dešník. Potřebuji jít tudy nebo ne? Já potřebuji jít k pirátům, takže tudy ne. Tudy nechci. Až tím druhým vchodem. Tady. Jo, ten
tohle je o mnoho horší, takže tímhle chci jít. To přeskáču. Celkem to vyšlo. Takže tam jsou piráti, já se podívám ještě sem doleva, tady bude něco k sebrání. Jenom hvězdička. No. Já nemám prachy. Ježišmarja, kde jsem vzal ty prachy minule? Nenechal jsem je tam někde ležet. Vím, že jsem je sebral nějak hned na začátku. Ježkovi zraky, to je problém. Počkat. A teď já nechci prachy. Prachy už jsem mu dal dávno, já chci rům. Ten byl ale kde byl? Jo, rum byl tady. Jo. Tam je hned zeď. Tak vypadá, že tady je hned zeď. Tady je rum. A jdu. To bylo jen takový menší zaváhání. Sakra, tohle bylo druhý zaváhání. Už je to asi všechno v pohodě. Akorát přes ty krysy musím třikrát místo jednou. Oni jsou asi tak nebezpeční, když člověk pořád skáče. Tak. Tady máš sud. Ale to je asi jiný. Ten měl modrý kalhoty. Ten, co mě tady vyhodil, to byl nějaký jiný, mám takový pocit. Tak, teď se tady pokusím nějak líp vyžrát. To se mi asi nepovede. Spodem. Jo, tam je nějaká ta díra. Jsem říkal, že tam nechci. Nejdřív to vyžeru nahoře. Jsem šel furt dál. Až za tu plachtu. To se mi stalo osudným. Tohle se mi asi taky stane osudným. Uvidíme, co tam bude. A hele. Odpalubí opravdu. A hlavně tady je nějaký něco. Podívám, co to je. Aha, nepodívám. Já to musím nejdřív nějak tady... Tady bych možná měl mít to páčidlo, že to vypáčím. Ale to páčidlo jsem někde nechal. Kde jsem ho nechal? Nebo jsem ho ani nebral. Tak tady si myslím, že bych možná měl použít to páčidlo zase. Tentokrát. No ale co, si to tam seberu? Nějaký téčko. Zkoumám to tady. No každopádně stejně je to divný. Protože já, když bych to tady neudělal, on mě potom vyhodí, tak já už se sem nedostanu. Asi. Kdo ví, třeba jako když příště to obejdu zase stejnou cestou, tak by to možná třeba zase fungovalo. Ale dáme si nějaký lepky. Au. Ne, já tam nechtěl. No, dejte mě ještě nahoru. Jenže já se tam nedostanu. Tak to musím dolů. To je jednosměrná cesta tohle. A hele, dynamit, ten vím, kam patří. No jo, jo. Tady se nedostanu. Ne. Ježišmarja. Jen spadne kyselina na hlavu. Tam nechci. Sem chci. Ne. To mě vylečí. Tak, teď jsem tady u těch lebek. Nevím, jestli se mi úplně zamlouvá.
vypadá to, že tudy se dostanu nahoru. Já jsem teďka vyléčený, takže hrušku nepotřebuju. Nejsem. Tak to ji radši sežeru. Bude horší. Co je tohle za lano? To je nějaká kotva. Vede dolů nebo co? Počkat. To tam nebude jen tak. Tady se má určitě něco použít a já tu kotvu přestřihnu, ona spadne dolů a něco udělá. No jo, ale co bych tady asi tak mohl použít? Nějaký nůžky. No, to páčidlo možná, nevím, no, to ani nevypadá jako kotva. Ale nějaký lano to je určitě. Takže rozhodně je to nějaká novinka. Nahoru nevyskočím, vyskočím. Sežeru. No, tady bych měl mít to páčidlo, podle mě. No, tam je ještě nějaká cesta dolů. To musím přes tohle, nikdy tam nedojdu. No a z téhle strany to není to lano. Počkej, tady jsem byl, ne? To je to samý, akorát je z druhé strany, no. No, já tomu budu muset zase celý obejít. Tu se tam nedostane. Je. To není dobrý. Nic mě to tady přizabije všechno, když se do toho ještě vrátím. Tam jsem zase tu spodem. Mě to hned vykoplo, já jsem ani neskákal. Teďka už, ale zlý je to tady dost, teda. To tady vypadá. No, abych to vybral, tak musím jít sem. Protože tady jsou ještě nějaké věci, které si tudy ani nevemu, protože musím úplně horem. Si to vemu, tady potřebuji dolů. Teďka jdu k tomu. No je to ten samej. Jsem mu dal chlást a on klidně mě jde tady zajmout. Taková cutscéna. Tak já propadnu až dolů. Vyjedu na bublinách nahoru. Zajímavý, že tady zadržím ten dech hodně dlouho, ale když tam skočím dobrovolně, tak to je o mnoho horší. Teď tam pode mnou byla bublina původně. Tohle už ne. Nebouchej. Tak, ráda. Takže to jsem vyjel. Tak, tady získám tenhle dýchací přístroj a teďka. Tam dole bych sehnal akorát tu prázdnou bednu. A možná ještě něco. Takže já půjdu rovnou doleva. Tak a teďka můžu dělat dvě věci. Teďka za prvý... Krumpáč nebo páčidlo v té lodi. Páčidlo, stejně nevím, kde je. Asi vám ten krumpáč. Já jsem zraněný nebo ne? Nejsem. Takže zajdu... Bych potřeboval... Skočím tady do té vody.
proskoumám to tam a potom půjdu do dolů, odbouknu tu zeď tomu drakovi. Otrávená ryba, evidentně jí to nebaví. Zabíjet mě tady bude. Ježíši, soud nějaký placatej. Já mám zrovna plno prčic. No, aspoň se podíváme, co to je, jenže... To se moc nepodívám. Tak. Takhle. Jo, to není soud. To je pár cymbálů. Jsou činely. Pod vodou najdu činely. Činely. Těma bych měl praštit do sebe někde. Kde někdo asi spí, nebo něco někoho probudit. To teda vůbec netuším, takže já je tady nechám. Jo, já už vím. To je jasný u toho draka přece. On chrápe, tak já mu s tím praštím u hlavy. Tak já tady musím nechat ten krumpáč. Tak. Takže jdu k drakovi. To musím teda nejdřív... Tam, jak je rozbitý ta rozbuška a dynamit. Asi nevím, kde bylo. To bylo tam, jak byly ty bohýnky. Čekat. Nepřeskočili mi dole teďka ty věci. Když mám furt takový pocit, že něčím se to musí přepínat. Jsem horem, ale. Ne, já jsem to položil. Tak. No, jak jsem taky ne. Čekat, když si vlezu sem. Tady se nic nedělá. A tudy se tam taky nejde. Já už vím, kudy se tam jde, když se tam jde na druhou stranu. Se tam propadne. No, to je ono. Teď mě to tady ožehne. Mě zajímalo, jestli by mi pomohl ten kýbl s vodou. A hele, i ty diamanty mi snižují zranění. To jsem je neměl žrát. Jen tak. No, asi stejně se žeru, když to bylo v cestě. Tak a tady to opravím. Tady dám dynamit. Tak. Teď to odbouchnu. Doufám, že mě to nezabije. Tak, on se to zničí a jdu k drakovi. Možná si dokážu vyskočit na bednu. Tak. Aha, na druhou stranu. A je tady. On je vzhůru. Je, ona mě se... Co to mělo být? Já myslel, že ho mám zbudit, že je hodnej. Kýbl s vodou na něj. Tak činely na něj nebudou. Je, tak já jsem myslel, že vím, co s ním. Sakra. Kýbl s vodou, kde byl. A tomu přece nechrsnu do ksichtu na takovou dálku. A rozhodně aspoň tady, když jsou nějaký ohně, jak by to dávalo smysl něco s tím ohněm dělat. Počkat. Činely si nechám u draka teda, protože ty... A nebo si je vemu s sebou, ještě jsem nikde neskoušel.
Ten kýbl, to bylo někde pod zemí, tam byly ty jezírka. Vůbec nevím, kde to bylo. Jo, já už vím, to bylo na hřbitově, jak jsem se tam prokopal. To jsem použil lopatu. A lopatu taky nemám. Ale tu jsem sebral někde tam cestou do hřbitova. Takový pocit. No tak to jsem se moc daleko nedostal, tady to jsem teda hezky zničil. Ale myslel jsem, že použiju hned něco dalšího, ono padla jís. On je bdělej ten drak. Kolik mám života? Úplně čisto. No ale to znamená, že já bych musel teďka zase. Zkusit to přes tu loď, což... Bych se mohl podívat to vlastně, co se stane, když půjdu znova přes loď, kterou už jsem jednou šel. Ale rychlejší... ne. Já nepatřuji vůbec přes loď vlastně chodit. To je úplně k ničemu. Mně stačí jít do toho. K těm krysám. Tam už místo, abych šel na pirátskou loď, tak půjdu. No jo, že to musím přes prase. Tak půjdu přes prase, no. Tak bych mohl jít do vody, tam bych na zemi našel tu truhlu, no. Jako dobrý. Podle mě někdo bude chtít tu prázdnou truhlu, bude si myslet, že je plná. Tak, jabko ještě nechci, zatím žiju. Tady mu zkusím použít činely před ksichtem. Kouká jako, že neví, tak tady máš činely, no. Ježiš, on neumí zacházet ani s činelama, k čemu ten šašek je. Prase, to se už nevrátilo, vzal si šunku a zmizlo. To jsem říkal, že je jednoduchý. Tak. No a teďka potřebuji dojít na ten hřbitov. Mám takový pocit, že cestou na tom hřbitově najdu tu lopatu. Jo, to musím tudy. Na Bridge Street. Na páčidlo. Já teďka jdu dolů. Pěkně zraněný jsem. Měl bych něco sežrat. Není tady něco? Podívám se ještě dál. Ale život. Tak si vylosuju. Vydřu. To se bude hodit. Pak tam bude ještě hvězda, tam je na nic. Asi. Už bych se měl připravovat. Horní levej roh. Skoro byl tam, kde měl být. Takhle. Tohle půjde doleva. Tady to je pravý dolní roh. Tak spodek bychom měli. Ještě tohle je tady na straně, ale to musím mít níž. Tohle takhle. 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 Počkat, máme nějakou blbost. Tohle má být dolů, tohle má být dolů. A ještě tohle tam musím došoupat. Kdyby mi to ještě nějak nesedí, ale už to sedí, už je to dobrý. Takže život.
No a teďka pro tu lopatu, prokopat se kýbl s vodou, ale vůbec si nejsem jistý, že to k něčemu bude teda. Ten drak by taky mohl chtít poklad, že jo? Draci většinou sedí na pokladu. Tu bednu, kdybych mu donesl prázdnou. Když si třeba nevšim, že je prázdná. Tak to tady prošmejdím. A tentokrát teď bych už mohl skočit i sem, protože mám dechání. To bych taky ještě potřeboval vyzkoušet. Sakra tady takových věcí. No, takže tamhle do vody. Tamhle nahoře v té vodě, tam jsem asi byl. Nebo tam to vede vlastně z pirátského. A vlastně nevím, co se tam děje. No, každopádně teďka musím jít sem. Taky mohl do vody, sakra. Já si myslel, že to bude to samý, ale ono to samý není. No nic, jako u té pirátské lodi napravo, kde jsem se vlastně nepodíval. Ale tady nechceš činej? Taky nechce. Vůbec nejsou nadaný lidi na hudbu. Nelez mi tady u nosu, já se potřebuji podívat. Když polezu doleva, tak jdu dolů, jo. Potřebuju. A teďka doleva. Se teda ještě podívám doprava, jestli tady něco není, tak už jsem si možná někdy byl. Ale. Zase prachy. Ale to si teda lemu. Nebo zase, to jsou asi ty první. Ne, nejsou, víte, já už jsem ho podplatil, tak já nevím. Tady je nějak moc peněz. Takže bych podplatil toho. Tak asi je nevemu. Asi je tady nechám, protože já mám málo místa. Takže bych podplatil toho Hitlera. Počkat. No, dobrý, to je mělo být. Tamhle je lopata. Jenže já tam nevyskočím. Jak já jsem se dostal k té lopatě? Jsem předtím přišel nějak... Ježíš, já se skutálím až dolů. No, to bylo tím krumpáčem, jsem se tam podsekal tady. Já myslel, že lopatou tady. Krumpáč jsem nikde nepoužil, myslím. Lopatu jsem tady použil. A kudy jsem se teda dostal k té lopatě? Jsem z toho blázen teda. Je životnost, kolik mám. Jsem živej, takže dobrý. Kde kam vede? Je tudy, ale tam je život. Ale k tomuhle se nedostanu. A ani tím prokopáním jsem se tam nedostal. Tady taky nic. Možná tady potřebuji ten krumpáč, a ne lopatu. No, tady na ty divné spotky. Nevypadá to. Můžu tam pokládat věci. Ty si prachy nechtěl. Tady je cedule. Buď je to srdíčko, nebo je to fazole, anebo je to nějaký buřt. Ty si prachy nechtěl. No, vypadá dost vyjeveně teda. Já potřebuji lopatu. No tak to je blbý. Jak jsem to sakra udělal? Tady jsem chtěl vykopávat ty hroby, to už jsem dávno tu lopatu měl. Tak
taky můžu pokládat věci, to je divný. No, to jsem z toho blázen. Že bych se tam opravdu prokopal tím krumpáčem a lopatu sebral díky tomu. A ten kýbl s vodou byl někde jinde? Já myslel, že to bylo tady, ale to zase nevypadá. Tak teď jsem z toho úplný blázen teda. A hlavně nevím, kde mám krumpáč. Čineli. Donesu tomu šaškovi na konci čineli. Protože to jsem ještě neskusil. Jsem si říkal, že by tady měl být. Bylo dobrý. Tak, chceš čineli? Ale prachy nechceš. Dejchací přístroj nechceš. A čineli? No, taky nechceš, to jsem si myslel. Sakra, jsem na pokraji smrti. Tady dobrovolně zabiju. Já jsem si nemyslel, že vyjedu až nahoru. Jsem se zaseknul o ten hrbol tam. No, tady bych se vyléčil tím banánem nahoře, sakra. No, takový šaškový, který nechce čineli. Au. Opravdu blázen. Kdybych použil krumpáč, tak si to přece pamatuju, ne? Jak to, že jsem přišel tou druhou stranou? Bridge Street. Prostě nevím. Tady položím, nechám si jenom dechací přístroj. To jsem byl v tom graveyardu. Tomuhle jsem nedával prachy ještě, nebo dával? Už nevím. Vím, že jsem nedával všemu. Všemu, co šlo, a nikdo je nechtěl, kromě toho trola. Kdybys mi třeba řekl, chci něco, proč tady máš tady tu stodolu prázdnou? Nějakým županu? To je nějaký karatista, nebo co? Nevím. Když se to podívám sem... Ne, já jdu do vody, já se jdu podívat do vody, co tam je. Dechání. Moc se mi tam nechce, ale... Jak to? No tohle jsem teda nečekal. Život v háji. Takže teďka ale vůbec nevím. A sem já nechci. Potřebuji jinudy. Tudy. Jo, tudy. Potřebuji projít. Tak. Teď se podívám, kde jsem vlastně a kam chci a co vlastně budu dělat. Teď jsem v Bridge Street. Doleva bude hřbitov. Doprava se nedá, takže musím ještě projít níž.
mám si tohle to brát, nemám. Já půjdu někam. Já si to tady nechám. Já tam nedojdu. Já jsem někde blbě. Nebo já už nevím, kde jsem. Kam jdu vlastně, co chci dělat. Se na... Jo. No tak já jdu blbě. Ježišmarja, já musím zase zpátky. Zpátky, doleva. Ty mě tam štve. Tady skočím do dveří. Jo, teď já půjdu dolů. No. Teď se sem vrátím a podívám se, co se tady děje. Teď jsem v Dock Street. Vlevo mě to zabije, i když tam plave ryba, tak stejně tam radši skákat nebudu. No a když půjdu do Crystal Falls. Jak jsem proboha získal tu lopatu? Když jsem projel tím vozejkem až nakonec, kde jsem vyjel? Jsem projel vozejkem, to trvalo tak dlouho, že jsem úplně zapomněl, kde jsem všude byl. Nevím, kde jsem vyjel. Že bych vyjel někde u lopaty. Je to taky možný. Protože potom jsem získal ten kýbl. Já půjdu na pirátskou loď, podívat se, co se tam stane. To je jediná věc, kam teďka můžu. Buď na pirátskou loď, anebo domů a projet se tím vozejkem. Takže doprava. A úplně nakonec. To bude tohle. Teďka tady musím proskákat, tak Bridge Street a jdu na Piráty. Jsem teda zvědavý, co se tam stane. Když se nic nestane, musím jít sem. Ale tam nejdu, já jdu blbě. To bych šel domů. Tak ještě jinám. Páčidlo, já se ho vemu, když budu pod vodou. Zkusím, nebo na té pirátské lodi, zkusím vypáčit. Ale to jsem tady... To jsem tady blbě. Kudy se tam sakra? Jo, dobře jsem šel. Ale ještě jinak, no ale aspoň mám páčidlo. Rád, že mi už docházejí životy i životnost. Semhle. Teď to musím projít, tady jsem podplatil toho trola. Teď musím zpátky doleva. Tam je deštník, tam bych šel domů. Sem. Tady musím dolů a budu u pirátský lodi. Doprava teďka. Tak, tady je ta pirátská loď. Bude tady furt? A zase mě vyhodí na konci, nebo co? Já jsem chtěl do podpalubí a zkusit tam vypáčit to téčko. Takže jdu do podpalubí. Tady vypáčím téčko. Teď. Jo, jsem vypáčil, takže další věc. Můžu si vzít tohle. Co to je? Nějaká trubka nebo co? Zakův portkulis winch handle. Nějaký držadlo. Zak. To mi říkali na začátku. Nebyl to ten zloduch, který mi unes tu dizzy ženskou? Možná jo. Takže nějaký držadlo.
Mám, tam je platný. Takže páčidlo se použilo tady, takže se už nepoužije tam na to otevření toho šutru. Ještě zkusím něco udělat s tím lanem, použít tam tohleto, co jsem teďka sebral právě. Uvidíme, jestli to půjde, nebo jestli to vůbec asi nepůjde, si myslím. No, nejde. Takže teďka půjdeme na konec. Mě tady zabijou normálně. Tudy. Takhle. Tady půjdu normálně horem. To jsem byl na té straně, že jo? No, vypadá to jako lano. Tady je záchranný kruh a visí na laně. Tam to, co vedlo tam dolů. To bylo taky lano. Se k tomu zvenku nikde nedostal. Co je tohleto za plošinku? Hele, někam to vede. Aha, to vede nahoru. Tady bych si mohl sebrat nějaký ovoce. Protože jsem na pokraji smrti, že jo. Jo. Ale tady to bude asi na milimetry. Aha, to nejde proskočit. Čemu je, že jsem tady takhle? No, ono to tam asi nepůjde. Já jsem myslel, že jsem něco objevil a ono padla ajs. Tam je nějaký hák. Ten tam nebude. On tam je druhý, jo, tak to tam bude jen tak. Ještě opravdu takhle z milimetru skočím. No jo, ono to zabralo. A tamhle je ten parchant. Nesmyslně použít. Ten hák jako nevím. Kdyby tady byl jeden, tak by to k něčemu asi bylo. To se mi nepovedlo. Tam něco bude nahoře, že jo? A hele, kormidlo. Mhm. Tak já mám to držadlo na kormidlo asi. Já mu seberu kormidlo. Ale nevím, co s ním potom. Mě to se hodí do vody určitě. Čekat, kam jsem to chodil sem. A tady musím skákat úplně. Milimetry. Tak ani milimetry nevyšly. Tady už to nedám. A tamhle to mám přeskočit, jo. Nějaký smysl. Ještě pták tady otravuje. Tak musím dát vždycky takhle nohu ven a potom skočit. A ani tak to nezabralo. No tohle. To už je opravdu na půl milimetry. Tak takhle. Tak. To je těsnota. Teďka už mi to ale nevíde. Já musím ten kousek zpátky, protože já musím dát nejdřív doleva. A potom skočit. No. Se tam stejně nedá. Tam asi mám něco použít zase. Těch věcí, co mám, nevím co.
A možná opravdu něco na ty háky pověsit. A potom bych mohl projít. To asi jo. Se mi zdá, že by mohlo být. To lano, který ustřihnu tam, jak vede dole, jak jsem ho chtěl teďka s ním něco dělat. A to mám dát na ty háky. Určitě jo. No ne, můžu nahoru půjde. Může bych tam prostě vylez. Na čtvrtým tom. Nebo na pátým. A skáču doleva. Tam halo. Tak v mezeře. Skáču doleva. Už vypadalo dobře. No, asi to nejde. Nejde, přeskočit to taky nejde. Ne. No takže to lano ustřihnu něčím. Čím ho ustřihnu? Žádný nůžky tam nebyly nikde. Takže já jdu normálně dál. Mě tady zase vyhodí. Já zase budu se vyplavat, že jo. A počkat, tady bych možná mohl. Nemohl. Ne, zase. Takže to bude úplně stejný. No, ještě si drží ten tu, to vypadá jako pivo teda, ale se mu dones rum. No, to je určitě zase udělaný proto, abych si tady sbíral ty hvězdičky. Ještě navíc. Ne, takhle blbě, ale to bych si mohl sebrat, ne, radši ne, radši jedu, přebral jsem rychlejší bublinu. No, teď to nevyšlo, teď už mi to vyšlo, tak, takže jsem tady po druhý. No teďka, když půjdu sem, že jo, tak tam propadnu úplně až dolů a co s tou mě to ještě zabije, takže já půjdu radši tudy a projdu tam normálně. Tak. Teď to nechci tu hvězdu, nebo jo. Dobře, asi vemu. Mě nezabíjí, když tady odvod, když je zavřený škeblák. Tak, teď si to taky vyzbírám. To nebylo chytrý. Ale jsou jenom hvězdy a nic jinak. Teď. Tam, ten poklad, to by taky mohl chtít, ten poklad, ten blboun. On bude ožralej, takže nepozná, že tam nic není. Tady nejde to použít. A tady on to nepokládá, ale používá. Já nevím, jak to má fungovat. Tady to pokládá. To použil, to jsem nechtěl, aby položil. Takže tohle je tady použít krumpáč, nevím, jestli jsem to zkoušel, možná jo. Navíc já bych chtěl použít krumpáči i normální. Bych chtěl tu lopatu hlavně. Tady z prostředka jsem skákal sem, tak. Jsem jenom spadnul, vzal jsem si to. Co když skočím na hlavu tady té meduze a odpinknu se doprava, to by mohlo jít. Když je tady takhle nastražená. Nemohlo. Tak to jsem si skoro myslel, že jo. Prostě nemám, co se má použít. Tady teda nemůžu nic dělat. Ne, blbě.
další medúza. Vylezu nahoru. No, a tady můžu jít maximálně zpátky, tak kdy? Tak já budu muset jet tím důlním vozíkem. Když se tady takhle podívám, jen takhle na málo, tak spadnu až dolů a všichni mě cestou zabijou. Ano. Že to je opravdu ono. Kam to skáču? No dobře. Tak. Takže na tu loď se potřebuji vrátit s nějakýma nůžkama nebo s něčím. Zraněný jsem dost, ale teďka mám tu bednu. To může chtít detrák nebo pirát. Ale já chci jet teďka, že by šel k drako. Teďka podívám se sem, jak to tady vypadá. Tady jsem získal ty činely, ne? Nebo co to bylo? Krumpáč jsem tady nechal. A proč já můžu uníst jenom tyhle ty věci? Ty? Ale já můžu projít pod ní a nemusím přeskakovat a nezabije mě. Samý klíče úplně k ničemu. Jdu za drakem, dám mu bednu, on bude rád. Když spíš bych to typoval na toho. Ne, to je blbost. Na toho piráta bych to netypoval. Vozejk, tam půjdu potom, až to nebude teďka u toho draka fungovat. Protože jsem zvědavý, kde mě to vyplivne. Jestli to teda dojedu. Protože nechápu, jak jsem se dostal k té lopatě. To asi tam vyjedu. U té lopaty vyjedu. Seberu jí. Pak tam seberu ten kýbl. A maximálně potom teda s tím kýblem bych zkusil jít za drakem. Že se tady už po desátý opálím. Na životnosti. Radši se vyléčím. No, teď jsem to tak krásně vyřešil, no, to jsem pěkně zvoral teďka. No, to není úplně jednoduchý tady chodit s tím vajcem po těch křivých věcech. Se to kutálí, jak člověk nechce. Tak hele, draku. Mám pro tebe něco, hele. To taky ne. Tady. Na. Ty jsi blbej. Tady máš poklad. Jdu pryč. Takže musím do vozejku. To se mi nechce. Tak už mě napadá s tím pokladem jenom, že by to chtěl ten pirát. No, jenže když s tím kýblem vody, tady nepůjde u draka nic dělat. Což mi teda nepřijde, že by mělo jít. Takový divný. Tak budu v háji. Každopádně jsou tam ještě ty peníze. Podplatit draka. Jaký mohlo dávat smysl, no. To bych všechno nosil ke všem.
No a teďka tohle, že já zase tam uhnu špatně v té poslední, tam jsem musel doleva, myslím. Že já nevím, kde to je. Ježiš, jsem ale nezatočil. Přemýšlel, takhle to málem dopadlo. A ještě 151 hvězd, nejsem ani v půlce snad. Je pravda, že tam pod vodou jsem nějaký nechal. Těch je pár. No, tady by to mělo být ještě pořád jako bezpečný celkem. Bych aspoň viděl, v jakém okamžiku to bylo. Tam spadne šutr nad koleje a já to do něj narvu. A to mi zničí úplně život, mám takový pocit. Že nespadnu do toho exitu. Sakra. Dopřel. Ale asi to bylo lepší. A teďka jedu jinudy, tak tady se mi to třeba nestane. Sakra. Už jedu stejnou cestou. Teďka doleva určitě. Tady je jedna cesta a teďka doleva. A radši zahnu. To nebylo dobrý, to ještě nebylo ono, doprčic. Tamhle to skočilo. Ale žiju, někam to vede. Doleva, doprava. Já jsem to možná přejel. A nebude to teď, a radši doleva, je tam hvězda, tak tam jdu. Teď se to zrychluje, doprčic. Jedu někudy, nevím kudy. Zda tam jedu. Ještě jsem to tak udělal, teď nevím vůbec, no. Krucinál. Proč ten exit, ta cedule není blíž? Hele. On mě to vykoplo jinám. To mě, každý exit mě vykopne jinám, jo. Aha. Zajímavý. Tak to jsem nečekal. Tady si vyhraju život. Tohle doprava nahoru, tohle dolů, doprava dolů. Tak. A tady tohle bude nahoru. Zároveň tam to šlo dolů. Tohle bude někam sem. Tohle taky sem a je to. Jenom to trošku tady zarovnám. Takhle, takhle. Tohle mi tady nějak nesedí a je to. Takže život. No ale jestli s tímhle mám počítat, že mi to vykopne po každý, nebo každý exit vede jinam, no tak to je ještě složitější, než jsem si myslel. A jestli tam musím, protože jsem sem nemusel. No, kdo ví, co bude tady vpravo. No, nemusel. Já jsem potřeboval pro tu lopatu, krucinál. Já mám, ale vykoplo mě to tady u toho hřbitova. Takže asi cesta je správná. A já teďka musím kudy zase? Musím do těch, do vodopádů. Tady je krumpáč, ne? Nebo co tady bylo? Tady nechám tohleto. Držadlo a kormidlo. Teď jsem tady, když půjdu do těch vodopádů.
pirátský lodi, když půjdu. Já bych potřeboval do pirátský lodi. No, každopádně musím sem. Ne, nemusím sem. Já jsem na bridži. Jo, takže musím. Musím, nemusím, musím. To je bludiště. No, musím. Takhle. Poklad už jsem ti dával, ne? Nebo nedával? Ne, jenom nechceš. Možná to má patřit sem. Tak nic, no. Musím doleva asi, nebo doprava jsem mohl taky. Doprava jsem nemohl, potřebuji doleva. Semhle. Já teďka to musím celý prolíst. A teďka jo, doprava až na konec. Ještě není konec. Tohle by mohl být konec. Jo, už jsem tam viděl zeď. Tak, tady to potřebuji prolíst. Povedlo se. Zase doprava. To je omračující. Tady nevím. Teďka záleží, kam chci. Do těch vodopádů. Když půjdu do vodopádu, tak se dostanu domů. Potom spadnu dolů a pak projedu vozejkem. To asi bude lepší, no, než jít k pirátům. Ale zase pirátovi se mohl zkusit dát tu bednu. To asi blbost, co on by s ní dělal. Šaškovi se mohl zkusit dát bednu. Dobře, zkusíme za Šaškem. Deštník, drak, nechtěl by deštník, no to už je opravdu zkoušení všeho na všechno. Já jsem zraněný, že jo, takže to zežeru. Jabko, který jsem si tady šetřil. Ještě tu houbu taky někdo musí chtít. Šašku, hele, nesu ti novou věc. Jestli teďka, Šašek, jsi celý zlatý, máš korunu. Ty budeš asi král. Určitě chceš i poklad. Chceš ho, že jo? Ježíš, to je pako, on ho nechce. Tak to teda fakt nevím. Jedině ten ožralej ten. Had asi nebude chtít bednu. Mám to zkoušet. Asi blbost, ale radši to zkusím. Hade, tohle ti ještě nikdo nenabídnul. To, co ti jdu nabídnout já. Hele. A neví, co je dobrý. A, takže musím... Tohle nezabralo, takže ještě pirátovi to donesu. Tamhle ten repelent. Tohle si radši vemu. Zlatý klíč. S tím pirátem tam musím ještě, s tím lanem. Tam je takových věcí. Hlavně, že mám krumpáč. Krumpáč bych si taky mohl ještě potom vzít. Zkusit v tom graveyardu vykopat. Ne v graveyardu. U prasete. Za prasetem. Tam byly ty divný
A to je blbost. To by se použilo víckrát. Tady snad nic nebylo, co se používá víckrát. No, to je ta vlastnost toho vajíčka. Ono, jak se rozkutálí, tak nejde zastavit. Proto tam lítám do těch věcí. Já jsem chtěl jít za pirátem. Kam jsem to vlez? Já jsem vlez sem. Ukazoval jsem drakovi tu bednu, já už nevím. Co jsem mu ukazoval? Něco jsem mu ukazoval. No, bednu jsem ukazoval. Jsem chtěl dvě věci na něj zkusit. Kýbl s vodou a bednu. A bednu nechtěl. No, takže já potřebuji dojet do konce, abych měl tu lopatu. Vzal si kýbl s vodou a chrsnul to do ksichtu. No, takže teďka. Zatočím. Teoreticky bych už to měl umět tak, abych se vyhnul tomu šutru na kulích, jak jsem nevěděl, když pojedu po levý straně. Jsem teda zvědavý. Tam bych si tady už kreslil mapu, který exit kam vede. Takže zahnu doleva. Ne. Ale mohl jsem. Možná bezpečnější. No, máme zase nepřítel. Tak nic. Teďka doleva. A teďka už bych měl pomalu začít dávat pozor a uhnout doleva. Ne, až tam bude ta jedna kolej jenom. Se to sjednotí do té jedné koleje a za ní musím doleva, myslím. Tady to jsem přejel. Nemusel bych vyhnout. Tady bych sebral druhou hvězdičku, tam bych jel rovně, abych nevěděl kam. Takže radši, že jsem jel tudy. Tak, tady je ta jedna kolej, takže za ní musím doleva. Proč já jsem takhle předu? Tady doleva. Což jsem asi nemusel, mohl jsem jít. Nemusel. To bych pořád objel ještě. Sakra, tak to nebylo ono. No tak nevím teda. Tak tady je další jedna kolej. Teďka doleva. A pojedu doleva radši. Takže teďka už nevím. Tam jsem přece nevěděl kam. Radši to jenom tudy. Do prčic. Ach jo. Co mi udělá? Ztratím život, no tak to je super. No, tak já už tam ani nedojedu na ten konec. Zase od začátku, jaká dálka. To už je snad třetí hra, kde končím na vozejku v dolech někde. To byl Yogi Bear. Potom to bylo tam ta hra, už ani nevím, jak se jmenuje, ale přesně vím, jak se tam dalo hrát za ženskou a za chlapa. Ženská byla ještě horší. A pak tohle. Já jsem tam nestihl, když jsem mačkal. Už se mi všechny ty exity motají. Tohle exit hned za rohem. Akorát, že nevím, za kterým rohem. To opravdu, abych si nakreslil mapu tady k tomu. Kdybych to mohl opakovat furt dokola, tak neřeknu, ale když pak se musím jít přes půl mapy, tak pak už nevím nic. A navíc poprvé jsem to dojel nějak na náhodu. A dobře, tady když člověk ze začátku dává pozor, tak tady to jde. A vyžeru ty hvězdičky, to se mi stane osudným.
zkusím zahnout. Mohu se mít klidně tam tudy, tak zase zahnout. Ale tam je to nebezpečnější. Zase zahnout. Tak to lepší. Tak. Teďka budu zahejbat a pojedu. Ne, já si ty hvězdičky brát nebudu, tam to bylo nějaký komplikovaný moc. Stejně nemám šanci je všechny pozbírat. Takhle pojedu, tak. No. No a kde byl ten šuter na tom? Co mi skočil do cesty a nedalo se tomu vyhnout, kdy to tam nebylo? Byla jedna cesta, a pak to bylo rozdvojený, já jsem jel doprava a tam mi skočil šuter do cesty. A když já jedu teďka doleva, tak tam žádný šuter do cesty neskočí, ne? Teď tam skočil do cesty, ale to se dalo vyhnout. To nemůže být ono. Že by to bylo až někde tady. Tak já teď pojedu rovně. A skočí mi do cesty. Takže je to tady, ano, paráda. A ještě kdyby mi to neskočilo do cesty, jak tam jede troll, ale tomu bych se vyhnul. Takhle trapně, no, takže tady aspoň už to vím. Poslední pokus. Poslední život. Tak to zkazím hned tady na začátku. Musím se doprava. Myslím, že to nedám. Možná se dostanu dál, ale tam na konci zase nevím, jestli jsem zatáčel doleva nebo doprava. Myslím, že jsem zatáčel doleva a to se mi stalo osudným. Předtím, když jsem se dostal daleko. Jak jsem vylez u toho života. No, že tam se asi nedostanu. Každopádně možná, bych jel vpravo. Až se tam zablokuje ten shooter, tak potom už jenom doprava, tak by to možná mohlo být. A to nevím, jestli se mi podaří tam dostat vůbec. Takže tady šikmo. Hvězdu nechci, tady už to mám nacvičen. Sice tuhle hvězdu bych si mohl v klidu vzít a vrátit, teď napojit se sem. Ale nebudu se tady rozptilovat, mě to stačí i takhle. Tíká doprava. Nějaký exit zase mohl, možná jsem tam mohl sebrat život. Ale pochybuju. Já jsem to vzal doleva, jsem nedával pozor, ale to ještě není ono. Je to ono? Ne, není to. To není ono. Ještě to není ono. Ještě jsem mohl jít furt vpravo a vyhnout se všemu. Teď to bude ono. Teď budu muset doleva. A ne jet rovně jako před chvílí. Teda to bude horší, protože teďka už nevím vůbec nic. Teďka doprava. Jo, to bylo dobrý. Teďka asi doprava. Nějaká jednosměrka. Ona to byla opravdu pravda. Ježišmarja, proč jsem jí nevěřil? Ne, to ne, to nechci tohleto. Už jsem byl tak daleko, asi tak ve 2% hry. No, takže to můžu odmáčknout. Skoro 3 hodiny jsem to hrál. Takový 2 ostrý pokusy bych řekl, že jsem měl. No, grafiku to má pěknou. Líbí se mi to. A je to konečně první Dizzy, kterýho jsem si trošku zahrál. Protože sám od sebe bych si to nezapnul. Já jsem začínal s tím snad někde na C64. To bylo hodně kostrbatý. Ale hlavně je tam speciální hratelnost díky tomu, že je to vlastně to vajíčko, který nefunguje jako normální panáček v plošinovce.
ale funguje tak, že když dopadne na hlavu, tak on se ještě kutálí dál a zastaví se až na nohou. Takže když je tam nějaká plošinka, kde je nebezpečí nebo nepřítel, tak on se do něj dokutálí. Což ale jako není nevýhoda, jo. Je to prostě způsob té hry, takže to jenom tak zmiňuju, že se to takhle chová. No, jinak je to hodně, je to docela zajímavý, je to hezký. A vadí mi tam akorát ten malej inventář, protože, nebo i když možná ani ten malej inventář by nevadil, kdybych věděl, co mám dělat, ale bohužel jsou tam věci, že je tam hrozně velká mapa, kam se dá chodit. A já vlastně nevím, co mám dělat, kde. Seberu teďka nějaký krumpáč a vůbec nevím, kde ho mám použít. Kdyby aspoň, když přes to místo jdu, tak se to nějak zvýraznilo. A nebo když je tam ten člověk, který může mluvit, tak kdyby řekl, dej mi prachy, pustím tě dál, nebo dej mi něco, tak aby se něco stalo. Možná ani zvýrazněný ty věci by nemusely být, na to by si člověk mohl přijít, že něco musí někde prokopat nebo tak. Ale zase na druhou stranu, já tam seberu nějaký madlo, nějaký téčko. Myslím si, že se na to má dát asi kormidlo, ale co s tím potom? No a jako co? I když vím, co to je, nebo kýbl s vodou mám, no tak mě napadne hodit to na draka, protože má plivé ohně. Ale na takovou dálku, to si, že by se to použilo, tomu sám nevěřím. Takže nevím, na co ten kýbl. Nebo ten šašek, co tam stojí, nebo král to je asi, co chce. Zkouším mu dávat všechno, nejde to. A teďka jdu přes půl světa někam, nakonec tam najdu novou věc a zase mám jít a zkoušet jí používat na všechny ty věci. To mi přijde divný. Takže tohle je vlastně asi ta úplně... Ne úplně, to je prostě ta jediná věc, která mi na tom vadí. Že nevím, co kam mám použít. Stejně jako s tou Kejtou, jo? Použít jí na prase. Pak prase žere Kejty. No, tak jako... Nebo u toho, jak tam psali přesně v tom návodu. Když si něco seberu, tak u toho je napsaný text, který mi může pomoct. Že mi to dá jako nějakou nápovědu. No, ale to mi moc nápovědu nedá, jo, když mi tam řekne, že je to upečená Kejta. Vy to napsalo Kejta, která chutná prasatu. Tak vidím prase, tak jasně, mám jí doníst. No, anebo, já nevím, takhle kýbl vhodnej k nacpání drakovi do ksichtu. Tak dobrý, tak vím. A bylo by to vyřešený. A neměl bych k tomu nic. Ale takhle je to problém. Kor s tím malým inventářem. Kdyby to bylo vysvětlené, jak říkám, tak by malý inventář nevadil. Ale zase, kdyby to vysvětlené nebylo, ale byl neomezený inventář, že můžu všechno vzít a všechno na všechno použít, zkusit, bylo by to sice trošku oprus, ale aspoň by to taky šlo. No a ten level v tom vozejku, ten je teda příšernej. Ten mě domlátil vlastně. Jak říkám, už třetí hra, kde jsem skončil na tom, že jezdím důlním vozejkem. Někde v důle. No, nevím, co ty vývojáři na tom mají za oblibu, tohle to cpát do těch her. Ono to není špatný. Je to ale moc dlouhý. A když si tam člověk špatně vybere cestičku, o který ani neví, kam vede, no, tak ztratí život klidně. A nebo ho to hodí někam na druhou stranu země koule a musí se tam dostávat zpátky. A mezi tím zase zapomene, kudy vlastně jel. No. Takže člověk si tady musí všechno zapamatovat. Nebo to hrát podle návodu, ale to by byla zase nuda. Ale zase se mi líbilo, že po malých krůčcích jsem pokračoval dál a občas něco vyšlo, něco, co mě napadlo, tak fungovalo tak, jak mělo. Takže to se mi líbilo. Takže za mě celkově se mě ta hra líbila. Kdybych to chtěl hrát třeba znova a přijít na to, tak věřím, že bych na to časem přišel. Bylo by to sice trošku oprus, jak říkám. Ale v té době, když bych tuhle hru měl, tak bych z toho byl asi nadšený, protože by vystačila na dlouhou dobu. Musel bych tam právě zkoušet tyhle ty věci. A teďka třeba bych to vypnul, zahrál bych si to druhý den a to už bych věděl pár věcí, co mám použít a zase bych zkoušel ty další. Takže za mě docela dobrá hra. Až spíš bych řekl, že lepší. Super asi úplně ne, jakože bych skákal radostí. Zase úplně ne, ale skoro jo. Takže já jí dám hodnocení průměr.
A rozhodně asi je to nejlepší verze, jakou jsem kdy hrál. Ale jak říkám, hrál jsem je vždycky jenom chvilku, takže nevím. Ale připadá mi, že tohle je prostě vymakaný a vyladěný asi nejvíc ze všech, který jsem zkoušel. Já jsem rád, že jsem si to zahrál trošku víc a klidně bych to docela hrál i dál a chtěl na to přijít. Ale zase, když mám před sebou ještě tisíce her, tak zase je škoda tady plejtvat čas s jednou hrou. No, ale zase taky by to nebylo věc jinou, uvidím. Takže já tomu dám průměrný hodnocení, nebo jako super hodnocení, že je to pěkný, jako úplně, jako co bych tomu, já nevím, super hodnocení se mi tomu nechce dávat, zase úplně. No, kdo má rád Dizzyho, tak pro toho bych dal super hodnocení. Kdo ho nikdy nehrál a nějak ho to neláká, tak pro to bych dal průměr. No. Takže asi dám průměr. Ještě se zamyslím, ale myslím si, že tomu dám průměr. Tak já to vypínám. Bude se losovat další hra. Na příště. To tady musím zapnout. Tak. Máme novýho podporovatele z Catmana. Dalších 30 dní. Měl jsem si sám vybrat prý platformu, kterou posílím. Tak jsem samozřejmě vybral Amigu. Takže Amiga se bude losovat častěji, snad. Po 30 dní nebo 30 pokusů. No a Scatman má tady odznak. A je to schopnost, že se mu nebude dělat špatně v letadle. Nebo v něčem lítacím. Což nevím teda, jestli se mu dělá, ale teďka těch 30, řekněme, dní nebo pokusů má zaručeno, že nebude. Takže bych doporučil někam odcestovat letecky. No a já vylosuju platformu. Která bude určitě Amiga, když je tam teďka dvakrát. Je to opravdu Amiga. Tak dobrý, to zabralo. No a ještě co to bude za hru? Amiga, Amiga, tady. Tohle to odstranit. To chvíli potrvá. Protože tam nejvíc je. No, ono už to reaguje, ale ještě se to tam nevložilo. Amiga mi to tady chce komplikovat, jak to? Počkej, tak já dám pryč, já znova. Takhle, vložím to tam, zasekne se kurzor, zasekne se všechno. Nereaguje to. Už to reaguje, ale nic tady ještě není. Tak já radši chvíli počkám, ať se to tam objeví. A už je to zase zaseklý. Taky už je to dobrý. Ne, není. Ale kurzor nebliká. Uvidíme. Ještě chvíli počkám. Myslím si, že by se to tam mělo objevit. No, no taky, kolik je tam těch her. Když se podíváme na platformy Amiga, kde to je 3000, no to není zase tak úplně strašně moc. Sorry, dám add. Chcete mi říct, že to teďka přestalo fungovat? Když sem něco dám, v pohodě. Když sem vložím celý seznam, jestli zase udělal někdo nějaký update, třeba tohle bych spíš typoval na... Vlastně se tam nevloží. Na update tomu prohlížeče. To zkusím ještě jednou skopírovat. Všechno skopíruju, vložím. Nejde. Prostě to nejde. A nebo tady v tom Firefoxu to nikdy nešlo třeba, protože já jsem to dřív losoval v Chromu.
Zkusíme jenom takhle pár. To jde. Takže zaručeně je to Chromem, teda prohlížečem. Takže já si vemu tohleto losovadlo. A zkusím... Počkat. Takže já tohleto vypnu. Zkusím ještě něco úplně jiného. Tady ani nemám. Edge. Zkusím to v Edge. Jakož to nepoužívám, tak asi dám přijmout vše. Proč tady není odmítnout vše? To sice nepoužívám, ale jsem tady přihlášen. Uložit a ukončit. Tak. No počkat. Je to stejně divný, protože... No, uvidíme. A ty hrací automaty mají 2000 her. A to jsem, myslím, tady vylosoval normálně. Aspoň je vidět, jak dnešní počítače nezvládají 3000 řádků vložit do webu. No. Pomalý je to, trvá to a ještě se to tam ani nevloží potom. A tohle vypadá, že už funguje, protože to nefunguje. Ten Firefox možná to zaseknul. Ono, jak to dlouho načítá, tak možná si usmyslel, stránka neodpovídá, tak to useknul a přerušil to. Tady to nefunguje, ale už se to vložilo. A trvalo to díl. To bude určitě ono. Takže konečně, ježiš, zase nějaký reklamy. Nejeste tyto potraviny. To už jo, budu tak dělat, co oni mi raději. By spíš zajímalo, proč to tady zase není. Já to tam nedostanu. Ale když se to tam vložilo přece. Dobře, takže ještě jinak. Zahodím do koše. Šoupnu tam chrobáka. A jestli to ani v chrobákovi nebude fungovat. Tak teda už opravdu nevím. Vložím a čekám. Jestli měl taky nějaký update, který to zabíjí, když to dlouho čeká. Vím, že dřív. Ano, takhle to nereagovalo. A to jsem normálně počkal. Objevilo se to, fungovalo. Jako v tom Edge. Já nevím, proč nemůže existovat nějaký normální losovač, který by mi vyhovoval, byl rychlej. Tam ten, co jsem používal na začátku, ten byl úplně v pohodě. Sice nebyl tak efektní, ale byl rychlej. Krásně to vylosovalo. On musí přestat fungovat. A to je takový problém, když tam dám ty hrací automaty, tak to nečeká tak dlouho. Těch 1000 her navíc je nějaký extra problém asi. Tak, teďka dám add. Čeká to. Myslí to. Snad to něco vymyslí. No konečně to něco vymyslelo. My se toho dočkáme snad. To ani nezvětší na celou obrazovku. Jsem asi neměl dělat, jsem měl být rád, že to vůbec... Jo, už. Takže konečně můžu losovat hru. Ale točí se to plynule zase, na druhou stranu. Zkoušel jsem jiný losovače a tam se to sekalo úplně strašně. Zul 2. To znám. Teď bude každý krok extra pomalej. Tak a první náhradník. Jaktar del Elfenstein.
Je německá hra Jaktar, to neznám. Radši nedám hide. Ono to odebere právě tuhle tu vylosovanou volbu a tím se to asi musí celý přepočítat a zpomalit, takže dám jenom done. Jo, to je hned. A druhý náhradník? A tady vím, že se asi nepoužijou, protože Zool normálně je funkční plošinovka. Jumping Jim. Tak to taky neznám a zní to taky jako plošinovka. Tak. Ono se tady bude půl hodiny přepočítávat. Vylosováno je. No, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí, který jsem nahrál. Případně si pořídit nějakou odměnu, posílit nějakou platformu a získat tady odkaz nebo odznak s nějakou věcí. A já budu příště hrát s Amigy něco. A bude to Zool 2, což je plošinovka s lízátkama Chupa Chups. A to je zase hra, kterou jsem hrál vždycky tak maximálně ten první level a dál jsem to nikdy nedohrál. A je to hrozně rychlý, hrozně docela, no docela nepřehledný, jak si to pamatuju teda. Moc si to nepamatuju, protože jak říkám, moc jsem to nehrál. Takže jsem zvědavý, jestli se jako v tomhle dizim dostanu zase někam dál a zjistím, jak to vůbec dál funguje ta hra. Jestli jsou tam nějaký bossové nebo tak, asi budou. Takže docela se na to těším, protože... A zase Zool 2. Mně to splývá dohromady Zool 1, Zool 2. Mně to přijde jako, že jsou to úplně stejné hry. Takže nevím, jestli v tom bude nějaký pokrok, jestli to bude nějak o mnoho lepší, nebo nebude. Nebo to bude úplně stejný engine a jenom dvojka. Takže jsem na to zvědavý, kam se dostanu. A jak mi to půjde. A určitě tam nebude takový bloudění jako v tom Dizim, protože... No, i když ty levely, taky bych se tam mohl někde ztratit. Ale myslím si, že ne. Že to bude lepší. I když je to úplně jiná hra, takže se to nedá srovnávat. No. Tak jo, takže příště Zool 2.